sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Birds chirping and I hear my name, grasping into a life. Life is happy but it's so insane. We must merely make a start. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a ride. Savannah. Servus lidi, vítám vás na dnešním livestreamu, pokračování z předchozího dne v kompletaci legendárních nálepek na EU5 a EU8 hlavně a samozřejmě prozkoumávání nového legendárka a nových mechanik. Tome, gratuluju ti, je to v skutu tak, seš první, nebo byl jsi první na streamu, nebo první jsi minimálně napsal, takže vítej, legendusi, čauec, Timko, servus, Pavle, dobrý večer, no, dobrý podvečer, spíš ještě, vítám vás, kluci. Dokud nás tady málo, tak uděláme jenom jako velmi rychlý pohled na F16, protože tady dneska akorát uděláme free run a nic víc, protože tady na mě čeká jako minový pole a nechci to prostě, nechci to vybrat ten free level, potřebuji ještě nějaký čas na... Na to, abych nafarmil nějaký statíky na stěnýho dia, než budu level 599, takže nechci to tady prostě pokazit, takže tady akorát dáme tady ten free průchod, co se mi tady načetl ze včerejška a vůbec tady dneska nebudeme, budeme na EU5 a na EU8, kam už jsem samozřejmě, tak jak jsem si líbil, dobil jeden vozáles po delší době, takže náboje jsou a budeme celý večer tady spolu, nebo minimálně podstatnou část večera, kompletovat nálepečky tam, kde je to opravdu potřeba. Nej, vítám tě, Pavle Svobodo, dobrý večer, boostere, čavec, vítám vás kluci, čau. Pokud můžu dát malou aktualizaci, ty kokos. OK, doufám, že to nebude jak včera, že to začalo dobře na F16 a pak se zvrhlo v naprostou frašku procházení legendárka. Každopádně si můžu dát malinký updatík od včerejška, tak dneska jsem měl úplně boží den ráno. Kámo, jak jestli víte, tak jsem si tady včera dával ten super silný zázvorový čaj a ráno jsem se probudil a už jsem byl úplně dobrý. Mám k tomu ještě takový jakoby pilulky v úvozovkách, který extrémně dobře fungují, když si začnete brát včas, než vám se vám jako fakt spustí třeba chřipka nebo prostě jenom rýma, nachlazení, whatever. Pak když tak dám shoutout zázračným pilulkám. A to jsem si byl ráno zacvičit, byl jsem asi 4 hodinky v práci a pak jsem si byl na krásné procházce, kámo, úplně v takový ledovcový jezera, co jsou na okraji Vídně, úplně to tam fakt nádherný teďka na jaře. Sedl jsem si, kámo, na lavičku, svítilo slunko, 22 stupňů, úplně kraťasy, krátký triko, jenom jsem se slunil třeba půl hodiny, jak duch na sem tam nožil na té lavičce a úplně yes. Jaro je tady, boj. A úplně mi to dalo dobrou náladu, takže doufám, že bude ještě třeba v neděli, v pondělí takhle hezky, abych někam vyrazil, zítra teda budu bohužel celý den v práci, ale to mi to pak zpříjemní aspoň večer Gilmáček, který bude streamovat, teda výjimečně místo, no ne výjimečně, ale místo mě, přenechám mu štafetu. Dominiku, Habo i Dominiku, vítám vás. Dneska jsem byl po zimě poprvé běhat, jsem extrémně minus. Ty kokos, já nevím, kdy jsem naposledy běhal jako dál, než jsem dobíhal autobus nebo metro nebo něco. Byl bych taky hodně mínus, takže cením, že se vůbec zakopal, počasí k tomu bylo parádní, tak už jenom hele, horší už to nebude, protože pravděpodobně to už horší ani být nemůže. Takže jenom vytrvat a myslím si, že to bude dobrý. Peťo Kmete, dobrý večer, vítám tě, čavec. Vyplatí se ten trojnásobný dunk, nejenom když to fakt tryhardíš a máš plánu, jakoby, je třeba...
No fakt jenom pokud ti jde, pokud seš třeba na začátku serveru a potřebuješ ty suroviny z toho, nebo pokud ti záleží na tom, že dropneš o pár goldů víc, tak jo, ale rozhodně to není, jakoby nevyplatí to na houbičky. Pokud chceš prostě co nejlevněji získat co nejvíc nálepek a co nejvíc legendárek, tak rozhodně bych jezdil normální. Z mé, řekl bych, velmi podstatné zkušenosti, protože těch ranů už jsem odehrál opravdu, opravdu hodně tady za svou streamerskou kariéru. Tyhle, ta hudba je hodně potichu, co? Asi ho trošku zhlasitím, doufám, že pak budu slyšet, když tak mě řekněte, abych ho se stlumil, ale já už skoro neslyším. Zvyšuje šance na úspěch při útěku ze soubojů. Já tu gambu jako nemám rád, když je to jenom 20%, no, prodlužuje prokletí teďka s poisonem, to si myslím, že není úplně dobrá kombinace. Vyplatí se legendární dungeon revivovat za houby, když jsem hráč, to robí jenom výhodný peky. Hele, jestli je to tvoje první legendární podzemí, tak bych řekl, že jo, protože třeba prvních 6-7 nálepek v albu dělá strašně velký rozdíl v tom, jak často ti budou padat legendární gemy potom z dolu. Takže pokud je to tvůj první nebo druhý legendární dungeon, tak jo. Pokud máš mý, jak řekněme, 10 nálepek legendární v albu, tak bych řekl, že jo. Pokud ne, tak asi spíš ne. Ideální by bylo, kdybys dropnul třeba zbraň co nejdřív. To by bylo fajn, protože za zbraní si pak, že jo, pak můžeš změnit vzhledy jiných zbraní na tu legendární propláknout a takhle si jako vlastně naspavnuješ v úvozovkách, nakonec jsem teda gambu vzal, ale nemám z toho radost. A takhle si jakoby naspavnuješ další... Super. Další legendárka do alba. Tyhle s třema klíčema, to nevím jestli jsem udělal úplně dobře. No, podívej na to. Kamu, to je prostě skem! Počkej, schválně, jo? Schválně. Teďka umřu. A budu před tou arénou. OK, tak to mění situaci. Tohle mění situaci. 70% na útěk. Hele, budeme zkoušet utíkat, OK? Druhá. Prosím, pojď nějaký útěky. Kurva. Potřebuji dojít na konec. Potřebuji, abych dropnul ty tři ultimátní, teda legendární itemy. Aby všichni zase mohli... celý zbytek eventu nadávat, že jsem jeho vista. Provhýbal jsem se kámo až na konec arény, let's go. Let's go, poprvé na streamu. Hoši, hrajem tady gambu o tři legendární itemy, beze srandy, tak pome. Konečně a hned na začátku streamu, let's go. Tak co, budou tři legendárka? Výborný, tak to stálo za to, tak to vyloženě stálo za to. Hele, dáme gambu tady, když už máme stejně jenom tři klíče, tak nám může vzít jenom jeden, což nám samozřejmě vezme. Já to nepoznávám, tu hru. Denisy, ale stihl jsem to dřív, tak začnu dřív. Bude víc kontentu, hele. Takže, ano, trošku jsem tě mystifikoval, ale všiml jsi zbrzo. Dobrý večer, čau. Šmajdal, máš nám takový bordel, vole. Adame, dobrý večer, vítám tě. Denis nemá announce? Ale tak v announce bylo, že to bude možná už o 6:30, to je pravda. Takže byl... Kamo. OK. Rozhodně začátek... Teď dostanu heal. Čekuji takový ten jednorázový heal. OK. Začátek není úplně slavný, to si budem, ale o to lepší pak může být závěr. A že jo, samozřejmě nám jde potom hlavně o EU 8, protože tam jich ideálně zkompletoval full set, abych potom už mohl vzdalávat podzemko. Ty vole, že bych to natočil ještě dnes. To nemá cenu, ty vole, to asi velký obouchače koupím. Že bych to natočil ještě dneska to video. A já stejně, ne, vlastně já stejně, to je jedno, protože už jsem mám odjetou touhu, takže mazlička už stejně nenajdu, takže ho klidně až zítra to můžu natočit. OK. Jasně, brácho. Rozhodně, teď mi tam ty palcáty házejí jeden za druhým, ale když jedinkrát, kámo, potřebuju bouchače místo palcátu, velkýho, za 4 klíče, tak mi tam prostě nepadne. Hej, ty kokos. Rostu z té hry, fakt. Láva pěkně. Že toho bouchače taky využiju, že jo. OK, 300 hodin to trošku zachránil, ale ne moc. A když teda budu čekat a nebudu dávat houby, do toho mám čekat vždycky do full HP. Čekají do 80 až 90% je tak ideální na vstup. Kamo, ty zdal za 1000 houb 9 průchodů.
Dva jsi dal na jeden zátah? Jakože jsi dal dva rany bez smrti? To nemyslíš vážně? What? Tak to jsi ještě větší haluzák než Michal na EU8. Neskutečný. Jo, plíčáku, jdeš akorát čas, čavec. Do kolika bude dnes stream? Asi tak do 9, řekl bych, něco takovýho. Stanislave, čavec. Co je palcát? Palcát je ten heal na několik pater, buď to za jeden nebo za tři klíče. Já tomu říkám palcát. Jsem jiný, komu nejde sefe na webu ani na streamu a musí hrát Lego na telefonu. Jak vidíš, tak to tady funguje. Nevím, jestli se někdo podělí o zkušenost. Ale mě třeba jedu s nastaveníma YouTube ještě ze včerejška s názvem streamu a tak, protože mě prostě to nejde změnit. Mě to prostě nepustí do změny jakoby popisku a názvu streamu, takže pokud jste si náhodou říkali, že moment, tohle už jsem někde jednou viděl, tak nezdá se vám to, ale prostě YouTube dneska skemuje. Doufám, pokud to ale je jediný problém, který dneska bude, tak jsem ochotný ho akceptovat. Mně se včera stalo, že jsem dal u klíčníka 96 zub, za to mi padl jednou. Jo, pazdelíňák choj. To už jsme tady taky několikrát viděli na tomto streamu. Fíluju tě, hodně tě fíluju. Rodej Heličí, čověc, vítám tě. Mino, zdraví z roboty. Mino, makej za tu 300% výplatu, ať tě na houbičky. Pokud máš ještě aspoň trochu možnost mě třeba aspoň poslouchat ve sluchátkách, tak tě zdravím a doufám, že tady se mnou chvilku zůstaneš. Davide Hendriku, čověc, vítám tě. Já jsem byl taky mega lucky a poslední set mě vyšel i s free průchodama asi na 1k hub. Tak to já, kluci, dělám něco jako strašně špatně. Minimálně tohleto legendárko, protože mi se dařilo první dva rany a pak se to nějak úplně sešortovalo. Ale je pravda, že jako já jedu ty ultimátka a ty ultimátka, i když prostě jedeš extra budget, tak stejně jakože fakt jako máš štěstí aj. Já teďka zase umřu, kámo. Čum, jak umřu. Dobrý, okej. Okay. Hra mě tentokrát totálně nezamordovala do země. Tak stejně prostě mi to stojí jako raketu, ale ultimátka pojedeme ještě dneska, mám v plánu na EU5 i EU8, jakoby 5 ultimátek dohromady na každý postavě a pak už přepnu na normální legendárka, takže na drank streamu si myslím, že uvidíte nějaký pro player level 3658, protože tam už pojedu vlastně jenom, to jako na drank streamu nemá se net ultimátka, tam pojedu prostě jenom normální rany a uvidíme, jestli se mi taky povede nějaký průchod třeba bez smrti, což by se mi klidně mohl povést i v tom ultimátku, teď vlastně jako jedu ultimátku a snažím se vyjíbat, což je úplná kravina. Je vidět, že ještě jsem se po té procházce úplně nenaladil na Shakes and Fidget a ještě nad tím úplně moc nepřemýšlím, jakože nebylo za tolik soubojů, ve kterých jsem se snažil utéct, ale jako pár jich bylo, no. A když ti tady stejně furt padá redukce goldů, tak je to asi docela jedno. Hodně ti pak statistiky na disu, ok, tak to mě hodně zajímá. Ale jako gratuluju, to je neuvěřitelný výkon. To fakt potěší, to bylo by the way na EU jedničce. To je asi hádám jediná postava, kde to řešíš, nějaký full set. Na streamu to chce zkusit aktualizovat aplikaci, na webu to chce vyčistit cache, jinak podpora. Tomhle tom bych poslouchal Denise. Ahoj, mohl bych se tě zeptat, jaká je podle tebe z hlavy tier list různých nejsilnějších klas ve hře, třeba top 3. Top 5 na Demon Hunter. Top 2... Assassin a top 3, možná Necromancer, něco takovýho. Jsem to teďka fakt jako vytáhl z hlavy. Byli by tady lidi jako Booster, kteří by nesouhlasili, Garetus a řekli by ti, že nejsilnější je samozřejmě Bolestmák, ale musíš je brát trošku s rezervou. Hrajete poprvé? Měl bych tady jako jinýho adepta na nadhození, který vypadal dneska, že to hrál poprvé, ale nebudu toxic. Hádám, že jakmile kámo na streamu zmíním, že nebudu toxic, tak podle mě už tak půlce lidí je úplně jasný, o kom je řeč, ale necháme to bez popřívnutí. Bandite, čavec. Super Mino, paráda. Tak to mám radost, že ti budu takhle podporovat na dálku v tvé bohulibé aktivitě, výdělečně činné.
Tak jako jestli jsi schopný dát 150 hub za run, tak to jako, to je fakt super. Ty vogo, že já bych to taky, že bych ty ultimátka taky voželel. Že bych chtěl třeba jenom 3 na každý postavě. Fakt jako kvůli těm goldům, ale... No zase jako, tolik goldu to nedává, ty kokos. Tak, prstínek, OK, to je na proplách, to jsou další 2 staty, výborný, a další 2 staty, děkuju. Ale plus 3 itemy, takže to se počítá. To se počítá. Tak, epičky tady na propláchnutí odložíme. Tohle to jsou samozřejmě 2 staty, tohle to... A je na proplach, tohle to není na proplach. Tohle to je na rozebrání. Tohle to je semka. Tak. Proplach, proplach, proplach. Nevím, proč jsem nespustil alert, každopádně nasrnej, děkuju moc za podporu a vítej mezi jako mástry, rozhodně po streamu, mrkni na všechny prémiová videa. Můj alerty nemám, takže by to mělo fungovat. Nevím, kde je chyba. No, tyjo, teď jsi mi Adame teda vnuknul jako myšlenku. Protože, kolik jsem viděl, jako 900 megagoldů z 2 ultimátek. N-A-S-R-A-N-E-Y se stal ekomástrem. Díky moc za podporu ještě jednou. No. OK, měním strategii na základě Adamova doporučení. Aspoň bude víc kontentu. Počkej, co? To chce úplně stejně jak tomu ultimátku, ne? Ty dveře. Co mi dáš? Takže ono to chce stejně surovin, ale dá ti to, jak kdybys nebyl v ultimátku. Já jsem myslel, že i vklad je jako stejný, jako i vklad je trojnásobnej. Tak to je dobrý skem. Jakože, stejně se to vyplatilo, jo, zrovna když padly hodiny, ale jako krystaly už mu dávat nebudu. To na to jako, až zapomene chlapec. Ano, kvalita předmětu zlepšuje loot v legendárním dungeonu, omlouvám se, jsem ti nepověděl hnedka nasranej. Čus a rovnou tu dám, aj reklamičku, kdo bude kupovat houby, tak nezapomeňte kód KUGISPLAY, sice vám to nedá mozkové buňky, ale vy z hub aspoň podporíte. Přesně, Gare, vítej na streamu a mozkové buňky, ty já bohužel jenom odebírám svýma analyzačníma, nebo spíš kanalizačníma videama. Battlemark OP, ale sami mažou 3 postavy současně? O kom mluvíš? Já si myslím, že Battlemaga nikdo nemaže, Denisy. Naopak mažou ty jiný postavy, aby mohli hrát ještě víc Battlemagu. To je logic. Druid? No tak Druid je nejvíc OP klása. A hlavně nejzábavnější, to je výborná vyloženě. Velký Denisy, čau, vítám tě. Heslo. Hryhory, čau. To je prý heslo, to je moc. Dobrá, prý korektor. Na R21 měla jsem tam dost věcí starých a i na pomocnicích, tak se mi to vyplatilo. OK. Tak to cením, že ses i tam rozhodl pro full nový LEGO. Na druhou stranu, jestli to stálo 1100 hub, tak to je fakt hodně v pořádku, no. Já mám pocit, že to legendárko dávalo, teda to ultimátko dávalo víc goldů dřív. Jakože bez srandy, a říká to i Rafus, který jel asi 10 ultimátek na EU5, že s těma goldama to je jako tentokrát mega slabý. Takže možný, že to playa na základě jako toho, že to Němci fakt milkovali, nějak strašně rebalancovala, vůbec bych se nedivil. A popravdě se mi aj docela líbí ta idea jet jenom ty normální rany, protože na obou dvou postavách potřebuju vlastně, nebo ideálně bych chtěl najít všechny legendární itemy, že jo. Takže, jsem to ještě přežil, jo, hezky. Takže rozhodně mi pomůže, když to bude jako v rámci budgetu, no. Ne, Valker, to si nevstupuj. Nevstupuj, vstupovat se vyplatí, až když máš aspoň 80%. 80 až 90 je ideál. Nové poznatky na legendární... dungeon. Já myslím, že to je, hele... Z těch nových věcí chodím do všech tady těch dveří, které ti random dávají buff anebo debuff, to si mi přijde, že se vyplatí. A ohledně těch jakoby trial combat dveří, nebo trial gates, nebo jak se to jmenuje, tam je takový sporný, jestli se vůbec jako vyplatí, protože většinou ti to dá jako odměnu totální scam. A má fakt jako
pár šťastlivcům, jednotlivcům se stalo, že jim z toho padly legendární itemy. Takže těžko říct, no, ale jak je to aspoň sranda. Ale asi popravdě bych je možná skipoval, jako pokud to chcete hrát eko. Kód Cookiesplay se hlavně používá na freehobu, ale ne. Ale ne, na freehobu ne, Denisy. Yes! Kámo, to je ono. Tato runa by byla úplně k ničemu. Kdybych byl v ultimátku, ale tady v obyčejným podzemku se vyplatí, to si píš, hele, duší se milé rád zbavím, dej mi hodiny nebo krystaly, ale furt to jako dává dvojnásobek toho, co je vklad, takže aspoň tak. On mě trefil, z 90% ježiš, kámo, mě prostě ani tohle nepomůže, chápeš to? Marine, čavec, vítám tě, pokud jsem tě ještě nepřivítal. Pavle. Tak to mě pak mrzí. Ale já jsem si včera vyhodil teda celkovou odolnost, no. Hele, ale tak XP runa je přece jenom ta nejjednodušší získatelná, takže uznávám, že to jako na staré a seš určitě na sebe jako nazlobenej. Na druhou stranu to není úplná pohroma. Kdyby ti padly 50% goldy, který bys vyhodil, tak to je jako... To už je skoro na smazání. To samozřejmě ne, ale byl by to jako mnohem fatálnější problém. Tu XP runu podle mě získáš jenom s freerunem dokonce legendárka. Ano, asi budeš muset prostě teďka nějakou dobu ještě switchovat itemy, než ti to teda padne, ale to by neměl být problém. Medvitcher, vítej, čavec. Kamo. Jedna past za druhou, kde je můj skem odpastěvač, když ho člověk potřebuje? Podívej na něj. 10! Dobrý, dám si jeden útok, protože mám tady ještě palcát, takže on mě aspoň částečně dohýluje. Bohužel tady v kombinaci s otrávením to není úplně ideální. OK, tak dostanu, ne ještě. Dobrý. Už nejsem v ultimátku, takže jedeme budget. Uvidíme, jestli se dostanu třeba na, jako 150 hub na jeden průchod, co měl Adam, je extrém, ale myslím si, že na takových, no těch 200 na jeden průchod bych se dostat mohl, což znamená, že bych měl tady z toho dát ještě kolik, 18 nějakých průchodů. Možná to člověče vypnu animace, protože to jako bude trvat zásadně díl, než jsem si myslel. A když jsem už jako Gilmákovi slíbil, samozřejmě jako on by se asi nezlobil, kdybych to nedodržel, ale slíbil jsem mu to, že to dodržím, že zítra streamovat nebudu a nechám mu volný pole, tak máme vlastně neděli a pak teoreticky pondělí, pokud nebudu úplně vyjetej po drank... kurňa, po drank streamu. Na free jedině kvízký. Tak jo, jít nečověc. Okřídli nějak zabavuva, jsem happy jak dva grepy, jakožto free to play. Nice, kapitáne. To se děje docela často, ale rozhodně ne, když točíš vlastně jenom jednou denně. Takže, nebo v případě, když je event, tak třeba jako na Lucky Mince, tak třeba párkrát denně. Takže rozhodně gratulka. Máme se asi tady ty obětní dveře, to jako není tak špatný, protože oni fakt berou jako hodně málo a... Můžete se tak vyhnout třeba pasti nebo něčemu takovému. Takže rozhodně to není špatný. Každopádně, co je špatný? Wow. Zas tak málo bohužel neberou, no. Kámo, to je super. Prostě si vezmeš tu nejlepší runu, která může padnout a stejně ti to ta hra nedá, kámo, to je... Já to miluju fakt, tu hru musíš milovat, to myslím říkal už Démon, tu hru musíš milovat, protože jinak ti slezou všechny. Jasně, bráko, jasně, ještě mi dej, ty zase série, ty vole. Dej mi hodiny, aspoň já tam něco vydělám, no tak to je skvělý. Hoši. Pojď! No dobře, aspoň mám teďka 100% šanci snad už na úhyb, ale tu jsem měl mít už předtím. No, děkuju. Kousací truhlu nechci. Podíl! To je mi úplně k ničemu.
je možný z 19 legendárek nemít zbraň? Jistě je to možný, ale je to extrémní bída. Ale věř mi, no, z 19 legendárkama to už jsi jako fakt hodně na hraně, hlavně když zbraň je jeden z těch nových itemů, ale byl tady jistý Václavík, který mu nepadly dvě legendárka po sobě, šel dohromady asi 75 ranů a nepadla mu zbraň. 75 ranů a nepadla mu zbraň, kávo, to je extrém. To byl největší smolař asi, jakýho tady ta komunita kdy pozná. Jasně, brácho, dej mi všechno. To se prostě neuhýbám! 40% prostě nestačí. Nula klíčů. No a kámo, tak to je úplně zkažený run, protože hra je prostě úplná chcanka. Jako OK. Jako kombinace s tohletou runou je dobrý. Hej, to si děláte. Už mi dochází slova, takže jíma nebudu plýtvat. Ale to je extrém. Tři hodiny? OK, to bychom mohli nějak doklepat. Ale takhle dlouho asi budu streamovat, protože teďka, když nejedeme ty ultimátka, tak to bude trvat docela dlouho. Co si budem? Epický dveře, tak ty mi se úplně k ničemu. Jo, tak to je výborný. Asi to, vypneme to, méně animací, méně efektů, jak to odsejpá. A frčíme. Na EU 5 mi teda spadají lepší černé gemy, jako mám na sebe legendárné. No, tak to už je, Davide, něco, to už je něco špatně. A doufej, že ti potom na tom... Doufám, že ti potom tom legendárku, nebo že dostaneš dost itemů, dropneš dost legendárních itemů, abys měl lepší šanci na drahokamy, to jsem chtěl říct celou dobu. A to znamená, že už máš dům na 20, ne, v tom případě. Jo, to jsi zase ten, který ho nemůžu použít. Hej, tohle to rozhodně není S-tier. Rozhodně to není S-tier. Musí ti vycházet i všechno ostatní, aby to bylo fakt dobrý. Ale když ti ta hra fakt jako hází jedno hovno do ksichtu po druhým, jako mě teďka. Víš si, kolik jsem dostal pastí, jako. V životě jsem neměl, kámo, v jednom ranu tolik pastí, jako teďka. To je moje oblíbené slovo. Kámo, můžeš to korunovat ještě víc? Tam je třeba 8 růmek, který dávají. 8 zlatých růmek, který dávají heal. Nebo nějaký buff a mě padne láva prostě. No, je to S-tier, pokud nejseš Kugy. Kámo, tady veškerý moje je veškerý. No jasně, jasně duo, ježiši. Veškerý moje jeho mystický štěstí jde úplně do prdele teďka. To... Já jsem tak strašně smutnej, hoši. Jako Adame, jak takhle chceš mít průměr 150 hub na jeden run, to nevím. To podle mě s takovouhle konstelací věc to nejde. 6 smrtí, to je podle mě nejhorší run. A ještě není ani ultimátní, že bych u toho něco polútil. Hoši, tohle je peklo, fakt. Peklo v pravém slova smyslu. Hele, rozebrání. Schovám na proplach. Šup. A tohle je samozřejmě na dva staty. Takzvaně item na dva staty. Doslova do písmene. Posílás. Hey tu, čekal jsem, že to bude trochu jiný. Nelíbilo se mi to tak moc, jak jsem si myslel z tvýho popisu, že se mi to bude líbit. Ale hlavní je, že jsi happy ty. Ježíš, počkej. To mi teda hodně ujelo. Neocyklone, obětní dveře berou méně než pastička, když máš jakoby obětní kámen, že berou o 40% méně, jinak berou, myslím, úplně stejně. Ale pak za něma nemáš nestvůru, takže to je výhoda, takže bych stejně šel do nich radši. Jak to vůbec jde? Někam musíš jít? No tak jako 10 levelů, to je fakt rozdíl 500 legendární drahokam versus 850 drahokam, nebo 800, to je fakt, a ještě jsou to na XP, to je velký, no. Proč to ti Němci asi skipujou? Nedivím se, že mají třeba o 2 měsíce zdolaný všechny podzemka, jakoby na mazlíčky, to znamená stíní kladiváře a neuhořil dřív jak my.
Jo, to je tak, to je pravda, Denise. Hra ti nikdy nedá nic zadarmo, to souhlasím. Hele, pokud chceš je Dungeon Stop až do levelu 495, tak to podle mě bude fungovat i teďka s přidáním expedic. Delší bych ho nejezdil. Jako už takhle máš před sebou ještě tak rok, řekl bych. Na ten level 495. Taky si tu hru musíš v nějakým bodě musíš začít užívat. Hele, dneska jsem to zkoušel, jel jsem na F16, protože jako jenom pro zvědavost, abych věděl, jestli se tím dá uspořit čas bez ztráty. Jel jsem jenom, jel jsem 100 minutový expedice a myslím si, že se to nevyplatí. Myslím si, že rozhodně lepší to jet po jednom. To znamená po 25. OK. Výborný. Chápu, že doufám, že dvakrát se zvýší efekt, tenhle ten dává malý damage, proto jsem do něj šel. Tady si rovnou můžu odemčít dveře, když mi tam padla hnedka skempast, klasická. No a s klíčema ten buff funguje líp, to je samozřejmě pravda, no, to jsem úplně nezvládl. Na druhou stranu si myslím, že to nebyl problém jenom klíčů, ale takovou smůlu jsem fakt dlouho neměl. To bych potřeboval na EU8 50% gold, ale díky táto. No, jo, 300 statů, no. Tak to je, tak 250 by ti ten důl přidal, kdybys ho skipnul hnedka na tom levelu, co jsi měl desítkovej důl, a zbytek je za to, že jsi na expil. Užívej. Užívám si strašně, no. Tyba, to jsem neměl dělat. Krystaly jsou důležitější než nějaký fucking kámen. Hlavně, to nestálo za ten risk, že by, nebo za to, že mi tam padnou hodiny, to nestálo. Byla asymetrická investice, ale špatně asymetrická, skoro 100% prohra a žádná velká šance na výhru. Takže... jsem čekal další past třeba. Noho, odpasťovač, výborný, zrovna před polobosem, který mě zase zabil, ne dobře, nezabil mě, OK. Dávám té hře malý kredit, že tady mě nechala. Kamo, mě ani ty obětní kameny nepadají, já miluju obětní kameny, co snižují damage od příšer. Kromě toho, co dává, že za dveřmi můžou být příšery, to je většinou strašný skem. A vždycky ti to dožene v tý nejhorším momentu, který fakt jako nechceš. Ale, bohužel no. Upřímně jsem čekal, že dostanu poison. OK. Hej, jako... poison, čum. Wow, nekecej! No nekecej! What? To se ta hra nějak přidala, ne? Ty kokos. Jakože mám jenom 3 klíče teďka, ale žiju a prošel jsem o 10 pater víc díky tomu, že jsem tam obětoval ty 2 klíče i s debuffem na odemčení jedněch dveří, takže... za mě asi cajk. Využiju tady ten buffík, abych... než umřu a výborně, máme klíče, takže jeden prosím velký polotučný palcát. No, jakože... ano, jakože já tady na to můžu brečet, samozřejmě jako nebudu tady u toho sedět a říkat je, mně je to vlastně úplně jedno, protože ty hobby mám stejně sponzory. To by bylo asi trochu na hovno, to by se na to nikdo nekoukal a hlavně to tak ani nefíluju. Ale rozhodně point, k čemu se chci dostat, je to, že když se to stane mně, tak je to pořád ještě úsměvný. A to když se to fakt stane nějakému ekohráči, který by fakt koupil, nevím, třeba za 50 € a jako úplně si chtěl tu legendárku užít a stalo se mu tohle a utratil by 350 hub prostě v jednom ranu, tak to je jako tragický, no. Takže, hele, klidně, jakože nerad bych, aby se mi takovýhle věci děli celou dobu, protože by mě asi slezli fakt půlka vlasů a měl bych kůty až za roh. Zafoukané kůty takzvaně. A kůty nad desnou, taky se jim tak říká. Ale radši jak se to děje mě, než aby se to dělo vám, to je samozřejmě správný. OK. Vezmeme si skem útěky, ať je sranda, jsme na hniličku takzvaně, na jednu ránu. Ale, hele, já do toho půjdu, protože... dostanu se vůbec takhle bez buffu až na konec, s plnýma HPčkama. Když mi nepadne poison, tak možná jo. Kolik máš damage?
Kamo, fungovalo by to tak, že kdybys kdyby tě pak zabil ten poison, který dostaneš z toho posledního protivníka, kdybys tam umřel, tak by ti to portlo na začátek, i když bys už byl v podstatě na konci. To, no tak to by bylo extrém. Ok, zatím to funguje skvěle, ty combat arény. Dvakrát jsem dostal skem železo, výborný. Z 8 místností za tých 7krát láva. Tak to je taky skvělý, jo. A to, že tam ta láva je třeba jako jedna zlatá místnost z 10, tak dobrá statistika, no, to si budem. Fakt ty zbraně nepadaj? Hej, tak to je podle mě nějaký skem od play, protože poprvé vlastně to bylo na podzim, teďka bývá v září, takže ne na Halloween, prostě na podzim. No, když přijeli legendárko a vlastně byly ty nové zbraně, nebo zbraň byla jeden ze 3 nových itemů, tak to padalo furt. To fakt jako většina lidí měla do 4 ranů, a nemyslím ultimátních, myslím normálních, měla zbraně. Ale teďka fakt tolik lidí si na to stěžuje, že podle mě to tam nějak katli ten drop na tu novou zbraň, protože to není možný. Celý run na jeden pokus? No, to když se povede Anonymre, tak to je velká krása. Vítej na streamu, čavec. Bolíčku taky, vítám tě. To by určitě měla minout. Jestli ne, tak jsi úplně stejný smolař jako ten, kdo mu napadla zbraň na 19 stranů. To je... Tam opravdu jako dochází slova, i mě, který je schopný v té hře okomentovat už skoro všechno, tak i mě v tomhle tom dochází slova. Já to asi dám, jak mám klíček. Tak a teďka už si můžeme zase neúspěšně vyhýbat, tak jak to mám rád. Já jsem četl Hate You po moči Godrika Nebelvíra. Říkal pičo, jako moč? Teď už to dává větší smysl. 13 hub, to jsou tak 2 rany, jak jsme teď viděli, no. Ale, podívej na to, konečně mi padlo wombo combo. A mám teda jenom 2 klíče, to se musí napravit. Před klíčníkem. Tak mi ho dej, no. Tak, super, máme vystaráno. A 100% šance na úhyb, jediný, co nás může zradit a zranit, jsou pasti a obětní dveře. A láva samozřejmě ve zlatý místnosti. A Dominiku, já jsem tady velkoryse za vás vyžrát tu smůlu, takže vám už teďka budu padat jenom zbraně legendární s trojnásobným rozstylem, takže není zač. Dělám to pro vás, kluci. A děvčata. Sebo, jde to, máš to? Nemáš to, safra. Já jsem myslel, že jsi tady už nachystal ten item. Je to zatím, tady číká velký špatný, dynamit v podobě free levelu, to nechcem. Zatím je to velký skem, ale teprve se rozjíždím, takže doufám, že se to spraví. Na základě Šmajdalfova doporučení jsem se rozhodl jet už jenom obyčejný rany a ne ultimátní, protože to tentokrát dává nějak strašně málo goldů a to je vlastně jediný důvod, proč já to na těch postavách dělám. A skoro se to jako, v zásadě se to jako moc nevyplatí, no, takže. Takže tak, možná si dám člověče jeden souboj. Nejsem sice dohýlovaný naplno, ale to nevadí. A jsem, teda trochu jsem doufal, že mi padne klíč, nebo ideálně 2. Takže to s tím jsem, s tímhletím vývojem jsem úplně nepočítal. Ale stejně bych měl ještě snad, pokud zase mě nepadne 5 pastí po sobě. Bez klíče. Měl dojít až na konec, super, 1. Jednu ještě přežiju. Možná bych mohl lootit, mohl jsem asi i lootit, no, ale nevadí. Oh yes! Nesouhlasím. Ok, viděl jsem 4 miliony goldu, krása. Dobrá, tak co, bude to tentokrát zbranička? Kolik to bylo smrtí? 2, oh, no tak tady, to už, takhle kdyby to bylo jako stabilní na 2 smrtěch na jeden run, tak si myslím, že jsem na těch 120, 130, 150 možná houbách na run, právě s klíčníkem dohromady. Myslím si, že rozumný průměr je tak 3 smrti na run.
Jo, Denisy to určitě. To je jako bez debat. Z té expedice nepadají žádný houby. No snažím se Soky Majster vybírat ty atrakce, které jsou jako jednodušeji zdolatelné na těch 40 bodů. To jako Gilmák, ten tier list jako docela odpovídá, no. Je škoda, že tam, nebo takhle, bylo by fajn, kdyby tam třeba šance na to legendárko bylo třeba 25% z té PvP arény v legendárku. Ale zase, kdyby to bylo v ultimátku, tak máš prostě 3 ultimátka na šanci 25%, to by bylo podle mě, 3 legendárka, promiň, na šanci 25%, to by bylo podle mě moc. Takže chápu, že to musí být nějak jako vybalancovaný, ale jako souhlasím, že by ty odměny by mohly být minimálně lepší. Minimálně by to mohlo být fakt jako, mohlo by to dávat fakt raketu krystalů, když už nic. Co další, tyhle, padají samý boty prostě na. Ty vogo, počkej, to jde záchodu rovnou. To jako, žádný takový. Co se tady flákáš, boto? 2 staty zdarma. Tak, super. No tady jsem to vlastně, tady jsem měl 2 ultimátka. A na EU 8, myslím, pojedu 3, to si myslím, že tak ideální, no, na ty goldy. Chtěl jsem jich jet víc, chtěl jsem jich jet 5, ale s tím, jak to teďka úplně bídně padá, nebo jak bídně to dává goldu, tak to asi nemá smysl, no. Dej mi nějaký hodiny. Super, aspoň tohle funguje, jako když si kolneš hodiny, padají hodiny. A musím jako říct, že v tom ultimátku jako 300 hodin je ekvivalent jednoho statu, jako 10 milionů goldů a 60 houbičkám přibližně, což jako není vůbec špatný, takže to je hezký boost. Čtvrtý run, padla zbraň, gratulkami, no, to je docela hezký úspěch. Mrknu gere, až budu na EU8. Připomeň mi to, když tak prosím. Jak se, Pavle Svobodu, jak napsal Denis, to je správná odpověď. Na posledního bose potřebuje 60, abys měl jistotu. Legendárka jako free to play, myslím, že tak 3x, protože to je tentokrát 11 dní. Fakt, Filipe? Tak gratulka, to je hodně dobrý výkon. Myslím si, že to jsi měl i hromadu štěstí, to jako můj tutoriál v tom hrál minimální roli. Každopádně gratuluju. Harde, zatím si přišel jenom o neuvěřitelný skem ze strany legendárního podzemí, každopádně teprve se rozjíždíme, přepnul jsem na obyčejný rany, ne na ultimátka, takže houby mi snad chvilku vydrží, zase to máme bez animací, takže to hezky odsejpá a bude stream tak do 9, do 9:30 max, no. Víte, že jak jsem bez alkoholu a fenolu a podobných věcí, tak dokážu streamovat, aby mě fungovala pusa maximálně tak ty 2,5-3 hodinky. Zlepšuju se, dřív to bylo jenom hodinu a půl, takže zlepšuju se v tom streamování i bez alkoholu, v tom dlouhým streamování, ale pořád nejsem profi streamer, takže to musím trošku usměrňovat. Voják 200? Boží, děkuju moc, paráda. Takže mi chybí, Takže mi chybí už jenom zbraň na mága, velikonoční a mám všechny. Mimochodem na EU8 mě ještě chybí brutálně moc itemů, takže bych vám tam ukázal. kdyby měl někdo 2 obrazovky a chtěl mi trošku pomoct, tak by se mi mohl podívat po itemech, který mě chybí. Kdyby náhodou. Luxoreskému je to dneska ve velkým stylu, minimálně jako začátek byl úplně otřesnej. Asi jako, když řeknu, že jsem dostal jako první obětní kámen 40% na úhyb a i tak jsem umřel 6x v tom ranu, tak si myslím, že to je docela, že to docela vyjadřuje to, jak smutnej jsem byl. Hej, a vůbec mi nepadají dobrý obětní kameny. Žádný snížení damage od příšer, už jako kolikát je třeba 3. ran v řadě, je fakt smutný. Když tryhardíš goldy UFO bragu, tak rozhodně na všech levelech se vyplatí expedice, když tryhardíte goldy. Ještě ke kauze Petr Vrána, neboli pro nás v TFT... Počkej, Metr Párna je Petr Mára, ne Petr Vrána. Ty vole, Petra Máru s Petrem Vránou vůbec nespojuj, to jsou... Ty vole, to je hrozná urážka pro Petra Máru.
U nás dostal stejnou bídu, sral se do věcí, který nerozuměl a chtěl změnit TFT scénu. Jo, on se furt něco měnit, no, to... Ale díky Kordiku, jestli to čtu dobře, za náhled do tajů TFT scény. A jestli tady Petr Sefokem bude chtít změnit zajeté pořádky a já jakožto asi nejzajetější, nejetablovanější člen těchto YouTube content creator československých pořádků, jestli bude chtít něco měnit, tak dostane přes čumák prostě, protože myslím si, že ta hra kráčí teďka posledního půl roku, řekněme, správným směrem, ano, aktualizace by mohly chodit rychleji, blablabla, a mohl pořád jako spousta věcí co zlepšovat, ale rozhodně on tomu nepomůže, co si budem. Se svýma erudovanýma názorama, rádoby erudovanýma. Uvidíme. Zatím jsem, od té doby, co jsem mu řekl, že mu nepomůžu s tím zařízením spolupráce, tak jsem neozval a nevím, jestli vydává videa, asi mi to nezajímá. Každopádně ještě jednou díky moc. Pak zjistil, že to nikoho nezajímá a je všem prosmí, tak se stáhl do své bubliny a tak skončil úplně. Proč se nás vrátil? Tady to taky nikoho nezajímá. Ať si najde nějaký jiný píseček, ty vole. Kdo ho sem zval, kluci? Komu chyběl? Přiznejte se, komu chyběl. Super. Rukavky? Ok, jestli se ještě neměl, jestli je to aspoň novej item, tak je to jako do alba, tak je to docela v pohodě. To je asi důležitý, no, nebo nejdůležitější. Samozřejmě zbraně je vždycky lepší, ale nemůžeš chtít všechno hned. Hele, teprve je druhý den podzemka. To je nutný si uvědomit. Když dáš dva, ale dost pravděpodobně tři rany na free to play, takže není potřeba mít všechno hned. Není potřeba, aby mě ta hra taky někdy nechala přežít, že jo? A to je pravda, dobře. Předtím mi to vyšlo, teďka mi to zase nevyšlo, abych pořád jenom nenadával, tak tohle to byla jenom kompenzace, nemůže to vycházet pořád, chápu. No Mino, to by bylo, jo, už jenom normální a já doufám, že padne do těch tří ranů, no, a jestli za to ještě budeš dávat nějaký houby, tak to by měla. Já tady taky pořád čekám na zbraň, tak uvidíme, za jak dlouho padne mě, no. Jakoby zpěváčku doporučil bych ti počkat na 80 až 90%. Hele, zkusíme normálně to, že dáme jednoho a mrkneme se nám teda za odměnu po jednom. OK. To bylo docela vypovídající. Protože nakonec bych stejně došel. Kdybych měl šanci dojít nakonec, tak bych to samozřejmě zkusil prubnout. Podle mě si dáváš hrák před každým streamem? Ne, to ne. Ale je jako pravda, je nutný jako podotknout, že po těch streamech, když se nejsem posilněn, tak jako po 2,5 hodinách, po 3 hodinách jsem úplně vyflustlej a prostě jenom lehnu do postele a koukám se na nějaký nenáročný content, většinou na reakce na kanálu Sibiřan Extra, abych to propálil. To mě baví hodně, když už je můj mozek naprosto vyřízen. A takhle, tak jako hraní toho legendárka a povídání si s váma, to jsou dvě věci, které musím kontrolovat, to není zas tak hrozný, takže to tam je už jenom to prostě, že se vymluvím, ale na hlavu to zas tak náročný není, jako. Zas bych nerad, aby tak vyznělo. OK. To byl zase heal absolutně v nepotřebnou situaci, jsem rád, že když mám heal, tak mi tam ti protivníci padali jeden za druhým. Heriori, už jsem zdravil, ale dobrý večer a Samko, nebo Samo, Wolfíku, taky tě vídám, čověc. Nejhezčí gana pro Luka, hele já jsem oldschooler, takže rozhodně vůzela. Ale kdybych to abych to zkontroloval. Tyhle rozhodně ne. Ty jsou epický. WTF? Já se v tom vůbec nevyznám. Jo, epický, ha. To nejsme na dálku, Davide. No vůzela, rozhodně za mě vůzela. Tady tyhle třeba žraločí harpuna není špatná, ale jako... To je důvod, proč v zásadě nehraju Luka.
OK, tady mám teda lučišnický zbraně, ale mi se prostě lukařský zbraně nelíbí, já se omlouvám. A pro mě to hrozně dlouho byl jako velký argument, proč nehra luka, protože tady fakt je, Chicken Master je moc hezký, vůzela podle mě ještě o kousek lepší, a pak třeba ta harpuna je jako fajn. Ale jinak, nic moc, ale prostě tady, kytara, nádherná, školačka, velmi decent, lízátko, nebo sladká hulzla, to je nádherná zbraň, a všechny tady, no tady ten, tady ta první z tornáda je skvělá, a tady ta zlatá je taky úplně nádherná, takže jako, a počkej, jsme zahrnuli i legendární, velmi rychle to prolítneme, a to bych potřeboval teda svičnout semka, neodkliknout si free level, Davide, děkuju, tak, tyhle jsou všechny mid, ty nejsou hezký. Tyhle jsou taky takový mid, z nich je asi nejhezčí ta lučišnická. Tady ty jsou taky mid actually. Tady zářící procházková hůl je krásná a teda více raný luk je taky moc hezký. A tady takový mid no. Takže nejhezčí hůlky podle mě legendární jsou tady tahlesta, zářící procházková hůl a pak ta nová. Kde ju máme tu novou? Kde ju máme? Jo, oni jsou ještě na druhé straně, tyjo, počkej. Jsem odzas. Každou druhou jsem přeskočil, ne? No, to je prostě geometrická hůlka, to je fakt krásná, to je moc zase... Tam je jako hodně štimuje. A ještě tady nějaká zbraň? Jedny jsem přeskočil? Ne. Takže tak, no. Tak jsem odpověděl možná víc, než bylo potřeba, ale aspoň... Hele! Hrozně moc lidí poslední dobou mě žádá o to, abych udělal tier list class. Problém je, že jsem nehrál a vůbec nevím, jak je silný necromancer, druid a bard. Takže to jako nemůžu sloužit, ale udělal bych někdy tier list zbraní. Všech varovských, lučišnických, mágovských. Kdo je pro tier list zbraní, ať dá like, protože... Normálně bych si seřadil všechny zbraně podle vzhledu. To je takový... Výplňový video, když není content, kámo, to se mi líbí, to si někam napíšu a uděláme tier list zbraní, až bude čas. Jak jste Petrovi říkali? Jo, metr párna. Tak to, metr párna pro většinu lidí znamená Petr Mára a ten rozhodně se s Petrem Vránou nemůže srovnávat. Whisky koučavec, vrací. Psal mi, jestli mu pomůžu s žádostí o spolupráci. Po tom, co natočil dvě videa a zveřejnil zpětně ty všechny ostatní, které byly teďka soukromí. Včetně toho privátního serveru, kvůli kterému mu to poprvé nedali. hodně smart. Ano, kód funguje od levelu 50. Kdyby psal seminárko, přitom tě poslouchat? Tak Pavle, to tě jako ocením, protože to já bych nedokázal dělat něco produktivního a u toho někoho poslouchat. Ale jestli to zvládáš, tak dobře pro tebe. Multitalent, asi nemělo šanci na úspěch, ale sem bych umřel, takže... Takže tak. Lego z Pána prstenů? Teďka nevím, která to je, nechce mi tam už chodit zpátky, už si myslím, že... Necháme se do tier listu. Já se na ty zbraně všechny pokoukám, nechám se to rozležet v hlavě. A uděláme tier list, až bude čas. Co on je necromancer? Tady někdo spal posledního půl roku pod kamenem. Tier list gemu osudu v legendárku, prosím. To taky není špatný nápad. Že bych, jak mám sérii tutoriálu, tak bych udělal sérii tier listů. To není špatný nápad. Tier list, můj vlastní, protože ten obecný tier list obětních kamenů je úplně dementní. To vymýšlel nějaký démon, který vole jenom kliká doprava. Ryb démon. Ale ten je úplně na hovno. Takže to bych teoreticky taky mohl, tier list obětních kamenů. Metr párna pro hodně lidí znamená spoustu peněz. No. To je taky pravda. Tak já už mlčím. Já už mlčím dneska. Kolik je tady lidí, by the way, tak 100. Ale krásných, příjemných 150. Dobrý večer všem. Jak se furt tak jako vždycky tak dotknu jazykem rta.
Tož nevím, jestli je na té webce vůbec vidět, takže jsem to vůbec nemusel zmiňovat, ale je to proto, že mi ten zázvor totálně vypálil ten red včera. Takže buď se teďka můžu mazat tady jeleným lojem, anebo to hydratovat, a to pálí tím jeleným lojem, kámo. Jsem si tím, ten čaj byl tak moc zázorový, že jsem si tím, ty vole, to nepomáhá, to fakt pálí. To jsou problémy, co? Ale důležitý je, že rýmu jsem zahnal, dotra doufám, klepu na dřevo. Jinak ty pilulky, kterou jsem bral, počkej, on to asi, já nevím, jestli to můžu ukázat, bych dostal žlutý dolar za propagování narkotik, ale jmenuje se to Bacteral. Je to asi 16 tablet, stojí to, teď se podržte, asi 700, jakože je to fakt extrém, ale ono vám to dělá dobrou biokulturu v krku a je dobrý to brát, jakože když byste byli fakt za vodou, tak to můžete brát třeba na začátku chřipkový sezóny, prostě když začíná podzim, jeden denně, večer třeba, poslední co jako dát, vyčistíte zuby a pak si dáte tohle a už nepijete. A normálně už jsem tím teďka, letos jsem tím v sezóně dvakrát, už jsem měl fakt jako rozjíždějící chřipku, které jsem, nebo rýmečku, pánskou rýmečku, jsem si jistý, že by to přerostlo do jako seriózní nemoci, pánské rýmečky samozřejmě. Ale stopl jsem to díky tomuhle, takže kdyby náhodou někdo si vážil svého zdraví víc jak 650 korun, tak to může vyzkoušet. Zatím žádný duplikátok, zatím mi tam pořád vždycky jako cinkne nový item, takže do alba, takže v pořádku. Kolik už jich máme, by the way? To by stále to zkontrolovat. Počkej, cože? Jednak se divím, že jich mám teprve 9. Ale asi to dává smysl, když jsem šel, jo, protože jsem šel 2 ultimátka, teďka 3 normální, takže to dává smysl. What? Tak to jsem úplně asi jantar, ne? Kde mám zbraně? Aha, už chápu, kde je problém. Už jsem to pochopil. OK, nice. Nice. Plníme resty s Kugim, výborný. Už nemůžu ani rozebírat. Jsem ještě nedokoukal včerejší stream, padla ti už nějaká zbraň? Padla mi zbraň, na F16 mi padla tahle ta kráska. Nechávám ji tady a do toho dočtu chat. A na EU8 se mám nechutnou zbraň na Battlemaga, ale jako rostl na démona. Rostl 1,05 třeba. Jo jasně, nejdřív vám dohodnu creatora a pak budete natáčet, to je skvělé. Takhle se to hoši nedělá. Ten creator má být vydřenej, ty vole, ne, že jo, dostanete zadarmo. Ale chápu, že to byla sranda. Ale takhle ne. Tyhle, my s Gilmákem snad tady pachtíme 10 let, pomalu. A borci by to chtěli, aby začali natáčet. Kde je Petr Vrána? To není důležitý. Valker, to si. To můžeš hrát okrajově, ale na videa se máš koukat. Mám z Necromancera video, který druhý nejúspěšnější video z roku 2023, no to asi ne, ale rozhodně nejúspěšnější video z konce roku 2023, má asi 10 000 hlídnutí. Když mě John ze srazu hráčů půjčil Demon Huntera, teda Necromancera, sorry, na test. Fakt? Jo, Hounda, Hound je ten, který bere hodně, že jo, kapitáne, tak to chápu, no, to brečí všichni. Hele, Davide, já si myslím, že další velký update bude před výročím nebo na výročí hry. Fakt si myslím, že ještě něco velkýho přidají. O prostupu tepla? Jsi na nějakým energu nebo něco takového? Bolest z tebe dělá muže. Tak kochu, to už jsem. Actually, teď když jsem se nad tím zamyslel, tak to je jako docela silný a docela jako fakt trefný tvrzení, jako.
A není to úplně přesný, protože bolest z tebe nedělá muže, ale prostě lepšího člověka, pokud to teda umíš transformovat do dobrých věcí, a ne že začneš lastat, když je ti špatně. Ne, fakt jakože nejvíc jsem se jako člověk a v životě posunul, když mě bylo fakt na píču, a teďka zpětně na to vzpomínám jako na, jako dobře, samozřejmě tehdy to bylo na houby, ale jo, to je jako, má to, tady ta myšlenka má velký potenciál, je na vysokém potenciálu. Vím, že tady teď jsem jako vyloženě obytovával krystaly, abych nemusel do pasti, takže to jenom tak pro vaši informaci, a bohužel nemohl jsem mít jenom štěstí na buffy, muselo to přijít. Jako asi furt lepší železo než dřevo. Ale... A expedičních questů? Františku taky klidně, ale to si myslím, že se... Expediční questy jsou takový jakoby... prostě... Že to jako... Tam prostě jsou dobrý a špatný. A možná tam budu mít trošku jiný názor než někdo jiný, nebo než všichni ostatní. Ale ne moc, když to jakoby vzhledy zbraní a obětní kameny jsou podle mě... To jsou věci, ve kterých se jako rozcházím s podstatnou částí komunity. Nebo minimálně content creatorů, který prostě jenom klikají doprava a uhýbají se a nic jiného je nezajímá. Ale... tam si myslím, že bych vám toho mohl přidat víc, takže jo, hele, tier list, hele, to je jako fakt skvělý nápad. Já teda vůbec s těma tier listama neumím pracovat, nevím jak to tam nahrát, jestli si jako ty obrázky nějak musím jako stáhnout a pak je tam jakoby nahrát, pravděpodobně jo. Ale to když tak mě určitě někdo poradí na Discordu a nějak to spachtím dohromady, takže... To zní dobře. Samolepek kočkoholek? Z jakýho alba? Jakože... sukubuse červených světel a těchto kočkoholek, Dominiku, takové to kočkoholky máš na mysli? To nechám tobě, hele. To bude tvoje první video. Tier list kočkoholek z alba. To je skvělý video pro Petra Vránu, hele. To posílám vzkaz a... To tím si myslím, že když začne, tak ho komunita začne brát vážně. Tier list kočkoholek z alba. To je perfektní. Jantar je kámen, nevypadáš jako kámen. Oh shit. Co jsi to zase vybral? Tak to jsem udělal velkou chybu. Jejda. Chybička se vloudila. Jsem rád, že dostávám z těch RNG dveří teďka zase jenom debuffy, miluju. Klíčník už byl, asi jo, co, když mi nepadl. Ježíš, to byla kravina, Davide. To byla taková blbost. Já jsem měl asi zatmění mozku, nebo jsem... A nebo jsem četl čet zrovna. Zrovna jsem dneska, když jsem na té procházce přemýšlel nad merchem, jaký by byl merch, kdybych ho udělal. A byla by to, kámo, tyrkysová mikina. Rozepínací, protože kámo, nerozepínací mikiny jsou úplně na hovno, vůbec nechápu, jak to můžete nosit. Rozepínací tyrkysová mikina, a nebo bomber. A bylo by tady akorát na hrudi to, co mám prostě logo, jenom ty písmena KP, žlutý, zlatý, nebo zlatý, žlutý. A vzadu, jako na zádech by bylo zlatým, no možná se zlato stříbrným, disciplin. To by bylo všechno. Miluju minimalismus. Minimalismus s lehkým jako podkresem, nebo jakoby customizací. Ale nebojte, nemám v plánu dělat merch. Vůbec nevím, jak se to dělá. Tomáši, čověc. Už se dneska viděl s Honzou a s Filipem, nebo teprve je Filip na cestě? No, o půl osmi hádám, že už by tam měl být pomalu. Hoši, tak teď... Hele, schválně uděláme experiment, zkombinujeme dvě... To jsou prokladí, ježiš, tak to jsem... Podle teďka každý barel, který vezmu, tak mě musí dát nejlepší buff na světě. Zkusíme jeden. Zase. Goldy, to je decent.
Michale, myslíš jako v Dungeon Stopu? Jako swapování expedic a touhy je rozhodně fajn v Dungeon Stopu, ale na F16 se mi to nechce dělat kvůli pár goldům. Tam asi pojedu full, nebo tam určitě pojedu full expedice, tak jde jenom o to, jestli 100-minutový anebo 25-minutový. Marty, to není na berka vůbec dobrý, ale tak aspoň máš zbraň a můžeš farmit nálepky, no, někteří nemají ani to zbraň, takže to je takový štěstí v neštěstí, řekl bych. A nejenom na jedna nálepka, můžeš měnit i jakoby epický zbraně na vzhled legendárních zbraní a proplachovat je a dostaneš další 3 nálepky, takže máš v zásadě 4 nálepky. To si myslím, že to není vůbec k zahození. Hej, ty, nejde o creator code, jako to není to zásadní. Jde o ty huby, který dostáváš. Creator code podle mě nikomu nevydělá víc, než kolik jako hodnotu mají ty huby, který dostáváme. No i když teďka po tom nerfu, po tom rebalancu, už to není tak slavný, ale ty jako z toho creator code taky není žádná škvára. Navíc, kdyby creator code dostal někdo malej, tak taky ten creator code někdo musí používat, protože to je provize. To není, že dostáváš nějakou konstantní částku, to je provize z toho, co lidi nakoupí, když ho zadají, z toho celkový hodnoty. A když to někdo nebude používat, tak nebudeš mít žádný cut, takže creator code je to nejmenší, ale ty houby prostě. A nemůže být prostě v každý komunitě 15-20 creatorů, což možná jako Němců třeba a Poláků tolik je. Ale prostě to pak ty nový, hlavně když ti lidi jsou prostě tak jednodušší, že neumí dělat jiný content, než hodit na nový servery a klikat ty entry. Zase vele víme, o komu mluvíme, že jo? Tak to je prostě na houby, protože pak na každém serveru je 50 content creatorů, který to pak mažou ideálně. Takže nejsem to vůbec fanoušek, no. Jakože ne. Nejsem fanoušek tady toho přístupu chodit na každý nový server, ale to vy víte. To jako není žádná novinka, to se jenom opakuju. Tyrdy skočkoholek bude od Dominika, ne ode mě. Já jsem to tam ani nemluvil a ta částka... To jsem úplně pokazil, ale aspoň mě netrefil. A ta částka taky nesouhlasí. 21:45? A bude spát u tebe nebo u Honzy? A hádám, že u tebe, ne, když je tak pozdě. To je Jantar, proč tak pozdě? A chápu, že se tam za tebou jede 7 hodin vlakem, no, takže... Kdyby měl řidičák, už mohl jezdit autem. Bohužel. Třeba si to po tomhletom tripu konečně, třeba se konečně udělá. Zdravím legendu, to Lukáši, vítej na streamu. Díky moc, to normálně mi zase poporostlo ego, o půl centimetru. Rozepínací se mám 30, no ty ne, ale já už skoro. Proč bereš ty dveře s tím ptákem? Protože dávají buff, ne? Nevím teďka, který dveře přesně myslíš, ale pokud jsou to ty buffový, tak buffový dveře dávají buff. Čas na nový set? Jak to myslíš, Furbiči? Na nový set legendárních itemů je už dávno čas na... EU8, takže tam se na to vrhneme. A nevím, jaký jiný set máš na mysli. Škoda, že nejde použít víc kuponů najednou, no to by bylo krásný, co kdyby se použili všech 50 kuponů všech různých content creatorů a sfarmili z toho 1250 houbiček. To by se tý play totiž náramně vyplatilo, hoši. Takhle to bohužel nefunguje. V životě nic není zadarmo. Jenom můj legendární kód. Ale to je výjimka. Já furt nechápu ty expedice. Legošu, jestli jsem ti nepomohl ani tím svým videem, teďka co jsem dělal, což samozřejmě nebyl tutoriál na expedice, ale takový over... No když... Počkej, ne, já jsem vlastně nedělal expedice. Hele, přijď v neděli na drunk stream na začátek a tam pojedu expedice, tak se na to podíváme spolu. A nebo se podívej na středeční záznam streamu, kde jsme to testovali. Tam se dal docela jako hodně ranů, takže to by ti jaký mohlo pomoct. To nevím, jestli se úplně vyplatilo. Nevyplatilo. Ve 3 z Brna, OK.
Tak jako, ne, já jsem jenom divím tomu, že vyjížděl ve 3 z Brna, ale on tam bude až do, on v neděli jede zpátky, nebo jede zpátky až v pondělí? Jestli jede zpátky až v pondělí, tak to budete mít úplně, já, úplně bych tam byl nejradši s váma, ty kokos. Ale bohužel, zítra na celý den do práce, no. Ale tak. Pak si to vynahradíme. Hele, mám, Tomáši, mám celý duben, kromě toho víkendu, kdy je oslava, tak mám celý duben a první půlku května, každý víkend volno. Takže můžeme se na kdykoliv domluvit. Klidně i s Vandou, anebo jenom ve dvou, jak budeš chtít. Eduxor, nikam se nevracej. To je jako, kočko-holky by stejně nebyly dneska na streamu, ale chápu, že to je věc, která tě zaujala od uklízení, že jsi přišel, napsal komentář a pak zjistil, že kočko-holky nejsou, tak zase zpátky, no ale... No jo. Kočko-holky, myslím, že to je Flygun, ne, kdysi dávno, nebo někdo takovej, dělal tier list, nebo tier list, spíš hodnocení těch holek z Playboye z Mafie 2, to by byl content, kámo. To je ještě lepší, než hodnocení holek na Tinderu. Pro členy. Dneska moje židle má se sjížděcí den, to znamená, že se postupně posouvá níže a níže. A já se musím furt vytahovat, OK. Nebyl to duplikát, ale je to 10. item a pořád žádná zbraň. Což chápu, je pořád jako, pořád slabý kafe oproti smůle některých z vás, ale nebudu nalhávat, že už bych si možná jako taky jako dopřál ideálně. Zase na rozebrání a pásek je takový, tak pásek je na proplach, tyjo. Pásek je hodně na proplach. To pak nějak to pošteluju. Kód? Díky Denisi. Goldenované, hele, 15 mega goldu furt lepší, než to, co dostává většina z nás, to znamená železo. Jo, tohle jsou ty dveře s ptákem, no. Já jsem totiž si jako naivně myslel, že tam je větší šance na buff, než na debuff. Ale jak se zdá, tak jak pro koho. Pro Michala, mimochodem nepadl mi tam ani jeden barel, když jsem měl dva buffy na ten drop věcí z barelu. Nebo možná jeden. Taky výborný. Bohužel nejsem takový haluzák jako Michal, no. Taky dobrý. Výborný. Já užívám si to, velice. Jo, hele, jestli to pěkně vysvětlil Gilmák, tak rozhodně běžte ke Gilmákovi mrtnout. Když tak ještě napiš vličáku, v jakým videu. Já jsem ty videa teda teďka viděl, ale nepamatuju si, ve kterým z nich to bylo. Timeouty? Ne, za co? Za to, že někdo poslal, že Valteros poslal kód Dorzera. To je jenom cílená provokace. To, na to jsme zvyklí tady. Hra nás tady provokuje každý legendárko, takže to mě nemůže rozházet. OK. Tak já někdy přijdu na deal. Ale ty vole, taky to bude na hovdu, když už teďka nemám auto. Chci sednout do auta a přes celou republiku projedeš za 3 hodiny, no, když to, nebo za 4. Ale tím vlakem je to, tím autobusem je to dobrá otrava. Hele, pokud bych se na tu cestu vypravil a ne autem s někým, tak rozhodně do Prahy jedu regiem a zdudím se tam prostě z Bernardů za 20 korun, jako když jsme jeli na sraz hráčů, to prostě, to musí být. Hej, já normálně zorganizuju ten sraz v Praze jenom proto, aby se mohli vykoupit celý vagon v regiojetu z Brna a zduní se strašně už v tom vlaku, když to bylo tak dobrý. A kdyby nás tam pak bylo ne 4, ale třeba 8, takže naladěných, nebo aspoň 8, tak to by se ten čišník z nás úplně pomátl tam. Co děláš za práci? Jsem studuju doktorát a ve Vídni a dělám vědu. Jakože jsem juniorní vědec, dá se říct. Nikde není předem dáno, kolik to dává, tak nějak jsou ty expedice dost tajný.
Kamo, ty expedice jsou nejvíc transparentní, přesně víc, co dostaneš, kolik goldů, kolik expů. Jak, vole, jak tajný? Valkyr, to si ty, co slovo to perla dneska, nebo co komentář, co perla spíš? Hele, vytahování, na to já jsem expert a je to dokázaný. hlavně když se to týká Shakes and Fidget. Já jako, nevím, jestli to na sraze jde poznat, tam možná taky úplně ne, ale já nejsem úplně jako vytahovačnej normálně, ale prostě ohledně Shakes and Fidget vím, že jsem nejlepší, tak proč bych vám to prostě neřekl, že jo? Někteří to pořád odmítají akceptovat, tak jim to prostě musí metat do ksichtu prostě pravidelně, nedá se svítit. miluju tyhle egotripy. To mi chybí v reálném životě. Tam dostávám vždycky sekec smazec od všech. A to beze srandy, kámo, ze mě si dělají prdeli číšníci v restauracích. Musil vás by mohl vyprávět. Kamkoliv jdeme, tak prostě obsluhuje nějaká mladá holka, která si ze mě okamžitě po druhý větě začne dělat prdel z něčeho. A pak to pokračuje už po zbytek života, co do té restaurace chodím, než se naseru a přestanu tam chodit. Zdravím všechny, jak to vypadá dneska. Mně se v ultimátku vůbec nedaří 10 smrtí na jednom. Ty za 10 smrtí v jednom ultimátku? To je rekord. Tolik nezvládl ani démon, a to když se snažil. Když šel full úhyby a měl debuff na úhyb, podle mě. Ale pivkolesy, není to tady o moc lepší, protože hlavně začátek byl tragický, to ta hra fakt jako skemovala a je to zkrátka skem neomezených možností, ale proto to máme tak rádi a proto se na to vždycky samozřejmě těšíme, že jo. tak určitě. Ne, jako, baví nás to, to je důležitý. Ale nejhorší je na tom, že nepadají ty zbraně, to je fakt úlet, no. Nebo jako já za to říkám, já na tom zas tak špatně zatím nejsem. Zase mi chybí zbraň jenom tady. Ok, tak teďka by to mohlo vypadat, že mě hra dopřává jako ve velkým stylu, ale věřte mi, není to tak celou dobu. Vy, co jste od začátku, tak to vidíte na vlastní oči. K čemu je proplaky temu? Změní se její hodnota krystalická, nebo jestli myslíš čarodejnici, tak protože to dá ti to dvojnásobek peněz. Tady proplach, prostě vybavuješ pomocníky, hej, nechtěl bych vysvětlovat, jak funguje WC. Jako pokud opravdu nevíš, jak funguje WC, tak ti to vysvětlím rád, ale myslím si, že tohle to není ta. Kámo, za free, podívej na to, konečně. Po kolika soubojích? Teď ono to ještě mění strany, víš co, není to furt na jedné straně, aby se s náhodou ukliknul, když si nedáš pozor. Po kolika ranech mi tohle to poprvé vyšlo. A pojď. A legendární item. A jedem šátečku. Dobře. Ale tak, 1,5 statu, taky dobrý. Cením. Takhle to má být. Takhle když to fitne na tu combat arénu, tak to je hodně v pořádku. Neumřu? Dobrý, neumřu, ale už jsem na hniličku. Klíčník! Hlavně žádná past, prosím. Dík. Tak se budu soustředit, abych to nepřeklikl a pak pryč tu chat. Ty vole. Doufám, že to nikdo nepočítá, kluci. To už smrdilo průserem. Kočko, holky jsou život, ale stačí už jen naložit pračku a mohu se dívat, jak to skemuje i ostatní. Já myslím, že naložit svoji kočko, holku nebo něco takovýho zendáš. Ale pračku, tak to je v pořádku. Hele, z mini arény zatím padá jenom samej skem, Filipe. Ale některým lidem fakt už ten legendární item padl, takže prej, legendy, to byly obětní dveře a byl za něma protivník, co to je za blbost? What? Hele, 13 klíčů musíme využít. Furt žádná zbraň?
No, Mino, že jo, ale chceš aspoň jednu z těch zbraní kvůli... To jsou prostě... Hele, dáme si epický dveře. No, na to, asi radši, ne? To jsou prostě 4 nálepky, že jo? Všichni budeme jíst. Stýpkou ve zarazkal, kdo si tykám? No podle mě s ním nejde mluvit jinak, než si s ním tykáš. Ona prostě začala tykat. Kolikrát jsi tam byl ten víkend, co jsi byl v Brně? Ty jo, počkej, když má... Jak to, že mi to? Jo, on mi to vzal ty krystaly. No, nic, blbnu. Už blbnu z té hry. Okej. Okay. Kamo, za dveřmi mohou být příšery, je největší skem. To je opravdu... To je super teda. Já nevím, jestli nechci umřít radši. Na houbičky, expedice na houby. Na houbičky, expedice na houby. Tak to dává smysl, Davide. To je výborný, tyjo. Jsem poet. Ahoj, chtěl jsem se zeptat, proč nebereš ve zlatých dveřích toho chlapa, se kterým se hrajou kostky v hospodě? Protože to je další element skemu v té hře a já elementy skemu v normálních podzemkách, těch legendárních, ne v ultimátních, se snažím minimalizovat. Takže proto. Většinou to dopadalo špatně tam s tím chlapcem, takže nemám s ním dobrý zkušenosti. Ale 15 milionů goldů si dám říct. Ježiš, já mám tohle furt ještě vlastně. Vstávej. Ne, hodiny ti nedám, brácho. Tak. Jedna, jasně, dej mi... Dáš se rozebrat hezky tady ty itemy, neříkám nic. Tak teďka potřebuju dveře a nemít za dveřma příšery. A heal. To mi nepomůže. To mi pomůže. To mi nevadí. A! Kolikrát už jsem se nechal nachytat takhle. Já vůbec nečekám, že za těma obětníma dveřma může být prostě nestvůra. Je to nestvůra! Uíí, dojeli jsme! Hele, jo, kdyby byly houby drahý podle parity kupní síly, tak by to dávalo smysl. Určitě by tu hru, možná, nevím jestli hrálo víc lidí, ale rozhodně by to hodně třeba ekohráčů luplo na tryhardy a hodně free to play, nebo fakt jako jenom občas dobíjících na ekohoubaře. Takhle, rozhodně by, tyjo, jedna smrt, dobrý, rozhodně by na tom neprodělali, podle mě, kdyby stály houby u nás třeba polovinu toho, co v Německu. Ale... Chápu, že je mega těžký to jako udělat tak, aby prostě Němci nejezdili do Česka za levnýma houbama. Jako, imagine, jakože přes VPNku to prostě, jak to chceš udělat? Přes VPNku tohle nejde. Protože dneska už jsou jako VPN jako služby tak rozšířený, že to podle toho nemůžeš absolutně lidi trackovat. A jak bys poznal, kdo je Němec a kdo je Čech? Já nevím. Tohle bude zbraň, hoši. Za ten dobrý run, to bude zbraň. Klobouk. Tak, jako, hele, dokud je to ten unikátní item, který ne ultimátní, unikátní item, který ještě nemám, tak si nestěžuju. Hej, dobře, začínám hodně přihodnocovat tady tyhle ty dveře, protože to dává jenom skem. To je ultimátní rozdavač skemu. Je horší jak barely. Radíme, čověc. 2 bágly, 7 drinků, takže 2x nejvíc vodík. To jsem zase nechal tak 3 litry, ne, za víkend. A jako já taky posledně, je to dobrý podnik. Třeba počkej, 7 drinků a 2 bágly, no minimálně 2,5 i s dýškem. Hlavě, když ti tam obsluhovala tady tahle máně zase. To už jako, no, jako, je to hezký podnik, prostě, jsou to dobře utracený prachy. A hlavně bagel strhaným, teď nevím, jestli to je hovězí nebo vepřový, každopádně bagel strhaným vepřovým je výborný. Revelené, vítej na streamu, čavec, díky moc. Přeji hezký večer, ty legendárka. Hlavně potřeboval, abyste mi všichni tady popřáli hodně štěstí, protože zatím mám takový jako... Podle mě
Tady je taková ta středová hranice. Buď jsi totální haluzák jako Michal, nebo totální fail jako Mino, nebo někdo, kdo má prostě 20 ranů a nemá furt zbraň. A já jsem tak jako blíž tomu failu, blíž tomu skemu, totálnímu, ale jako u středu. Takže mohlo by být i hůř, ale mohlo by být i zásadně líp. No, začíná se to trošku srovnávat od té doby, co přišel Revelen. Tak nikam nechodí Revelené, potřebuju tvoji podporu, evidentně. No tak, vole, tady tako ještě na už kašlu. 41 hub? Slavy? Za co? Jo, stray, jako... Véčko je docela hodně basic a... Mega důležitá mechanika. Takže... To by bylo hodně od píky, bych to tady musel vysvětlovat. A nebo seš mega haluzák jako Tom, který dostal jako první item zbraň z legendárka. To je krása. To gratuluju. Ne, Monosy. Pokud to není zbraň, tak ne. Protože ty itemy, kromě zbraní, všechny klasy sdílí stejný. Wow, ok. Takže tyhle ty dveře jsou v pohodě, ale dveře s ptákem jsou... Prostě dveře s ptákem. Dveře s ptáku ještěrem. Vejce better? Mě teda jako zase ten s tím vejcem, nevím, jestli jsem si dal ten správný, ale s tím vajíčkem nebyl špatný, byl jako dobrý, ale mě teda chutnal víc s tím trhaným masem. Každopádně jsem měl i podpultovej drink. OK, tak příště jdeme na podpultovej drink. Sounds good. Kdy to dáváš? Ale, tady jdeme, dobrý večer. 20 korun českých a 69 haléřů from Tadedav. Ahoj, potržítko Kugispej. Tam je podtržítko? Tam není jenom Kugispej? Tak to musím změnit, to je chyba. Proč tam je podtržítko Kugispej? Proč tam jsou všude podtržítka? Proč to, že to podtržítko, když to nemá číst? WTF? No nic, díky moc za 20, tady dáve, vítě na streamu. Já musím dočíst. Tak počkej. Můžu, ne? Ne, jak tohle to zruším? Ne, tak. Ne. Zales! Dobrý. Auto nasírací David, klasicky. Kolik levelů udělám? Hej, Valker, to si ty jsi fakt na ban. Promiň, brácho, ale ty ohledné otázky. Filipínci? Já myslel, že Argentinci, že se jim ta měna tak rychle znehodnocuje, že stačí počkat pár dnů a máš všechno levnější. Ale OK, Filipíny jsou prý taky cesta teda. Dobrá tedy. Hele, vezmu asi bouchače nebo velký palcát, co padne dřív. Teďka jsem takovej jako pro oboje, pro každou špatnost. Pane Skillmobe, dobrý večer, vítej na streamu opět. A čekal bych tak do 80 až 90%. 100 je zbytečný, ale pod 60 třeba bych vůbec nechodil. 80-90 ideálka. Ne, Revelene, to určitě. Pokud to nepůjde, tak to rozhodně není kvůli tobě. To je tak jako obecně nastavený ta hra. Ale říkám, já jsem tady obětní beránek a vyžírám tady smůlu za vás všechny, aby vám mohli padat zbraně hned na další run, který dokončíte. Takže... Tak. 6 LEGO ranou, full textové LEGO. Jako 6 ultimátek. Full textové LEGO jako ultimátní LEGO, to je... Tak to je hodně sprostý autokorekt. Tak to mě úplně zmátlo. Full textové LEGO. Ale jestli jsi máš 6 ultimátek... Jestli ti z 6 ultimátek ti chybí 5 nálepek, to znamená, že ti padly obě dvě zbraně. To je hodně solidní. To je hodně solidní, bandite. Tak to gratuluju.
Já tam už jednu zbraň mám a čekám budučka ještě na druhou, no. Kolo neštěstí. To jo, no. What? To si rolnul, ne? Zrovna chlapec. Vzal nějak hodně. Kamu, ale já tady nemám ani zbraně prostě. To jako fakt tady na té EU5 se hodně velká bída. Hodně velká bída. To budeme muset zlobit na tom drunk streamu, ty kokos. Já musím říct, že když jedete ty no, že je, mě to takhle baví asi víc, jet ty normální rany místo ultimátních a jet je bez animací. To tak jako hezky odsejpá, zároveň ty houby neubývají zas tak rychle, takže je to jako i relativně hodně contentu, s tím tady toho hodně probrat. To je jako docela dobrý formát. Možná ty ultimátka fakt skrohnu třeba na jedno, dvě maximálně od příště, pokud playa fakt katla ten zisk goldu z toho a pojedu to takhle, no. Emin Výstřik, Páčo Ema vymyslela. Je to banger s konvalinkovým sirupem, ginem a tonikem. Tak to úplně přesně si nebudu představit, jak chutná. Nice. Kolik Emin Výstřik stojí? Tak 3 kila minimálně. Jako z těch surovin, co jsi napsal, bych očekával, že bude... OK, tak to umí i překvapit. Bych čekal, že to bude tak za 180. Tam. Za dvě kila, když... přihlédneme k tomu, co je to za podnik, ale trochu se bojím, že to bude tak spíš k těm 3 kilům, protože to je podpultovka. A výborně, boosteré, vítej zpět. Vítej zpět v... na přehlídce největšího skemu v republice. Vítej zpět na přehlídce největšího skemu v republice. Jojo. Jsem nějaký poet dneska. No, zbraň na mága mám na F16, to je samozřejmě v pořádku, ta je vydřená. Ale tak nějak bych očekával, že po kolika, 12, pak se podíváme, tohle to je myslím 12 item mi padne, budu mít tu zbraň tady, a nemám. Rafus se mi bude smát, jakou má Rafus zbraň? Dobrý, taky ještě nemá. Počkej, má? To je ultimátní, ty vole. Nebo není? Není. Není ultimátní, dobrý. To jakože, já mu přeju zbraň, jo, ale... Tohle je rozptyl podle mě tak 2,994. Ověřím si to. Mám rád matematiku, ověřím si to. O, jenom 2,98, tak to jsem smutný. To jsem se netrefil vůbec. Hezky, ale hezká zbraň. To ani není naceněný, takže 210 tak vše ostatní a chutná to fakt skvěle. OK, tak za 210 to je to. To si dáme aspoň 4 příště. Jaj. Jsem tu oslavu taky mohl udělat tam a ne v Beerhouse, že? Ale tak tolik peněz tam bych tam asi nemohl utratit, abych mohl zabukovat celou restauraci. Hlavně oni zavírají brzo. Jo, promiň, ty jsi myslel takhle seba SVK, jsem vůbec nepochopil, já jsem myslel, že myslíš, jestli mi padl zbraň. Díky moc chlape, let's go. Díky moc, ještě jednou. Čtyřikrát jsem poděkoval, ne? Tak jo, máme všecko, good. 97,11, to je krása. To je, 50% gold, to potřebuji na EU8. Hele, viděl bych to, že dojedeme tenhle ten run a půjdeme na EU8. To se mi docela líbí. Tam potřebujeme ještě... Tam ten set jako potřebujeme ještě víc než tady. Tady jde o kompletaci nálepek, tam jde o čest. Speciální peky s houbami? Teďka podle mě dlouho nebudou. Na výročí hry možná. Fakt nevím. Myslím si, že dlouho nebudou. Kamu, Já jsem na to zapomněl, já jsem se těšil z toho, že mám dva buffy a prostě poslední, poison na poslední patro mě prostě do drbe, to je fakt smutek. Argentinské v Baxi,
Co to je? Jakože můžeš nakupovat přes Argentinu nebo co? YouTube kolik stojí YouTube Premium argentinský? Já mám český studentský. Mám český YouTube Premium a status studenta z Rakouska. Ale nevadilo to YouTube. Takže evidentně asi kdybys měl i argentinský, tak je to v pohodě. Kde můžu najít tvůj Discord? V popisku každého videa. Tady na streamu ho asi nemám, ale v popisku každého videa. Já jsem zase vzal tu blbost, co mi dává. A okej, okay, co mi dává. A tak, teďka se to docela vyplatilo, že mám tohleto a ne, že mi to nedal damage. Docela fajn. Tak, už jenom dveře. Největší skem v republice, ale je v Rakousku. Rakousko je to? Rakousko je spolková republika taky, ne? Jsem nekonkretizoval, v jaké republice. To nemám radost z tohohle. Díky za ty dveře, ještě že mám tolik klíčů, jsem se šetřil, abych nemusel bojovat a pak mi tam nepadnou žádný. Tohle je duplikát, ne? Ne, první duploš, kurňa. To ne. Předušil jsem jízdu. 11. A ani jedna zbraň ještě. To je konec. Bez zbraní jsme na hraní. Bez zbraní nejsem na lepky. Ještě jsem tady našel ty ultimátka. To bych podle mě jako za ty houby neskompletoval ani. Nevšiml rudé hličí. Tak, dáme té hře i trošku kredit. Nevšiml jsem si. Ale stejně to pak dorazilo, takže žádnej velký deal se nekonal. Já myslím, že na Velikonoce nebude žádný pek. Jak se dají přesně využít runy ze správce arény? Šimone, jestli myslíš v legendárním podzemí, tak jediný, co tady platí, tak je kvalita předmětu. Myslím, že jsme se shodli, že ty goldy neplatí, že jo, goldová runa, jenom kvalita předmětu. Ale jestli to myslíš jako obecně, tak ti doporučuju můj tutoriál na správce arény. Jsou dva, tak ten, který má asi 70 000 hlídnutí. A tam to popisuju úplně podle mě dopodrobna. A pak v tom druhém už jenom radím, jak to vylepšovat, nebo jaký atrakce kupovat a jak ho prostě jet co nejefektivněji. Takže tak. Radíme, to bude příjemný večer, mějte na streamu. Ty kokos, já jsem říkal, že tady bude třeba už tak 120, 130 lidí a ono to furt roste. 200 skoro, tak vítejte, rád vás tady vidím a samozřejmě doufám, že dáte všichni povinný lajčíček. Je to fakt jako zajímavý, ale na ty Velikonoce, jinak tohle teda bylo asi zatím poslední na EU5, necháme si to na Drunk Stream a jdeme na EU8. Už tady je připravený. Nice, boostede, čau, hezký večer ještě jednou. Ježiš, teď jsem úplně ztratil nit. Jo, no, tutoriál na správce arény, pokud jsem mluvil o tom, tak jsem myslel, tak úplně jsem ztratil nit. Poslal jsem ten tier list epických zbraní. No tak to je... To bude tak na hodinu. A dobrý, tady jsou halloweenský, tady to jsou stejné zbraně. Tady jsou některý stojí dvakrát dokonce. Dobrý, ale uložím si to. To si uložím a... Hele, v neděli mám volno. Nebudu ani cvičit, protože to nemá cenu, když pak budu chlastat, že jo? Tak možná to stínu už v neděli, aby vám to vyšlo v týdnu. Udělám svoje první tier list video a vydám vám ho na svoje narozeniny. 4. dubna. Let's go. To zní jako plán. Jsem si úplně lekl, že jsem zpátky na F16, dobrý.
Jakože, ne, že by to byl problém, ale tady bych se fakt bál to, že si odkliknu ten free level. Hej, to je fakt... Obětní runy hadr. Jo, počkej Tomáši, ty jsi mi nenapsal, jestli ten Filip bude spát u tebe nebo ne, nebo u Honzy, nebo jsem to nepochytil. Tak když tak ještě prosím upřesni. Díky táto. OK. Kámo, gamba! Woo! Co jsem čekal? Co jsem kurva čekal? To je jako jít do kasína a čekat, že vyhraješ, teda co? To se mi vlastně nějaký stalo na Maltě. Samozřejmě jsem prohrál. Ale ne moc. Díky moc, Denisi. Kdyby se ti chtělo ještě udělat ty obětní kameny a obětní kameny a můžeš do toho dát i ty buffy. Když u těch buffů je to docela přímočarý, ale tak, ať to máme v jednom. Tier list na legendárko. Přísám bohu, jestli v dalším týdnu u nějakého content creatora českého uvidím tier list nějakej, tak vám normálně plesknu, vyhlásím válku. Půl roku nikdo nenatočil žádný tier list. Jestli někdo přebere ten nápad, který tady... A vlastně... To je vlastně úplně jedno, protože... Nic, beru zpět, dělejte si to chcete. Abych tady nebyl jak... Don Pablo. Pavel, jak se jmenuje? Pavel Blažek. Jí zakazoval točit videa, ty kokos. To už jsem taky někde slyšel. Tyjo, to byla kauza. To bylo s Petrem Vránou, ne? Ale Petr Vrána, ne, nebo s někým jiným? Kdo byl potom v roli, ale víme, ale to nebyl, samozřejmě víme, kdo zakazoval točit videa nebo streamovat ve stejný čas, ale nevím, kdo byl ten ublížený teďka. Vím, kdo byl jenom pachatel trestného činu. Já, hele, Gilmák. Bum. Gilmák od zítra začíná střílet tier listy. Vítej, čau. Safra, tak už to ne, už naše plány nejsou tajný, jo. Naše okultní plány na videa. Kurňa. To je dobře, Denisi, že jsi tam nedal štíty. To je dobře. Jakože... Chtěli jsme zbraně, máme zbraně. To stačí. Tyrys všech monster. Díky za názor, Denisi. Určitě. To se budu muset hodně nudit. Ne, nic Gilmákovi neříkejte. Ne, akorát jsme si říkali, nebo jsme se dohodli, že bych mohl udělat tier listy na vzhled zbraní a ještě na obětní kameny a buffy a debuffy v tom, v legendárku. Počkejte vlastně, jo. Tohle si rozeberem rovnou. Tohle... To je tak za málo tady tenhle ten prsten, jsem myslel, že je za víc. A naházím to sem. Tohle je na proplach. Tohle je taky tak nějak na proplach. No tak. Tak. Ani na tom tier listu bychom se asi... Nezhodli. Kámo, mě padnou dvě goldový a ani jedna padesátková. Pane bože. Co je to za zbraň? No, zbraň docela rozumná, ale já chci samozřejmě lepší legendární, protože to, co mi padla, je tragická. Nespí tady zítra u Honzy v říši. Jasně. Good. Dává smysl. Jo, vlastně, když to vlastně dává smysl, když přijedeš v 10 večer. Už jsem doma. Sorry. Booster, to mi pak právě došlo, že kdokoliv jiný to natočí, tak to bude mít tak jako pár zhlídnutí, takže jsem vlastně v pohodě. OK. Tier list pater v tornádu? Hele, ještě, čeho je v té hře ještě víc, hoši? Vymýšlejte. Udělám hodinu a půl dlouhý tier list, už jenom ty zbraně, jich je tam asi 50, ne víc? Tam je třeba
s těma legendárníma, tam je třeba 100 zbraní. To bude strašný video. Hlavně já jak všechno overfinkuju. Já to asi budu střílet od oka, ale uvidíme, no. Kolko procent ubírá poslední boss? Hele, chceš mít 60% Dominiku. 60% je jistota. Vejve, jenom zbraně, když propláchneš, tak se změní jejich vzhled a dá ti to nálepku navíc. Ale jakoukoliv epickou zbraň můžeš změnit vzhled na vzhled legendární zbraně a tu pak, když propláchneš, tak taky dostaneš nálepku. Takže základ je najít zbraně v legendárku, pokud chceš hodně nálepek. Ty vole. OK. Zajímavý skřek a ještě zajímavější úspěch, nečekal jsem. Kolik si ušel ranu? Hele, přepl jsem na normální, jedu normální bez animací, protože ultimátka mám pocit, že dávají, nebo tak jsme se tady zhodli kolektivně, že dávají hrozně málo goldů tentokrát, takže jsem to vypustil. A tohle teda ještě ultimátka, protože to ještě dojíždím tady na EU8 ze včerejška, ale na EU5 jsem šel už asi 6 nebo 7 normálních ranů a nevím, kolik jsem. Na F16 se teďka mám rozjetý 4. ultimátko ještě ze včerejška, na EU5 jsem šel 2 ultimátka asi 7, ne, 2 ultimátka a 6 normálních a tady jedu 3. ultimátko a už pojedu taky jenom normální tady. A nevím, kolik jich stihnu. Doufám, že hodně. Potřebuju klíče. Kdo je sakra Petr Vrána? Ne, metr pára, to taky tady někdo zmátl. Mimochodem, teďka tak strašně moc jedu metra páru. Dneska jsem jako poslouchal tak třeba 2 hodiny. Zase nějaký starý rozhovory nebo nějaký starý videa jsem koukal. Hrozně dobrý pointy má. Hlavně kámo, úplně nejvíc psycho je, že on měl, že jo, sérii za covidu, Plán B se to jmenovalo, a tady jsem to nějak nesledoval, nebo nevím, tady mě nějak asi moc nebavil, nebo jsem ještě nebyl v tom stavu, že jsem se chtěl reálně něco učit, spíš jsem prokrastinoval za covidu. A on reálně, kámo, vidíš datumy, kdy vydával ty videa, a všechno, co tam říká, tak se prostě předpovědělo, ale prostě v momentě, že on prostě v červenci natočil video o tom, v červenci 2020 začal video o tom, že prostě celá zima bude úplně v prdeli a že se na to jako připravuje se svým biznisem a že ačkoliv teďka prostě 10 nakažených, tak bude prostě, tak to bude hrozný v zimě a úplně do puntíku se to vyplnilo, to jako, to jsem jako čuměl takhle zpětně. Normálně prorok velký metr párna. Jo, to je skvělý prostě, metr párna. Já jsem schválně umřel, protože potřebuji klíč teďka. Dej mi heal! Na 10? Ty skemer jeden? To nemyslíš vá... Počkej, já jsem furt v ultimátku, že? Proč nedutím ty příšery? Jsem rozbit, kámo, mě to, jako přepínat mezi normálníma ranama a ultimátníma, to je hrozný. Už se těším, až to dojedu a pojedu zase jako na maximální efektivitu. Potřebuju heal, bez toho to jako... Výborný. Nejde. Týrli z hráčů? Tak to by byl samozřejmě Kugi S a všichni ostatní D, že jo? Vladimíre, bonusy už nemají vliv na to, kolik ubírá poslední boss. Vím, že to jako v tutoriálu to jsem to tak říkal, tehdy to jak platilo, ale poslední dvě podzemka už to neplatí, promiňte. Jestli jste zmatení z toho, tak se omlouvám. Budu to přetáčet, jakmile se k tomu dostanu, slibuju. Jasný! Jasný, kámo. 40 pater posledních budu s poiznem, to... No. A pojď, já se to chci zbavit. Let's go. Jak jsem to vymyslel? Se jako stejně umřu, ale... Tady jsem to vymyslel. Ty kokos. No, umřu, to má cenu. Jau, a takhle brzo jsem teda nepočítal, že umřu. Doufám, že neumřu ještě jednou. Dobrý, to už nestihnu. Stupali za rodinu. To se docela vyplatilo, ty. Pěkné velikonoce. Čau, nezmění se nějak Dungeon Stop taktika, když jsou tak expedice, jestli si to říká někde, promiň. Nice to meet you, dost možná změní. Neříkal jsem to ještě nikde, ale určitě o tom natočím video v budoucnu. Zatím to vypadá, že se prodlouží Dungeon Stop.
To jsou ty obětní kameny, Denisy? Ne, to jsou zbraně. Fuj to. Ale ne takovýhle ty tier list. Všichni točili tier list class, ne? Ale ničeho jiného zatím netočili. Myslím, že Smeggy actually točil nějaký tier list zbraní, ale myslím, že jenom varovských. To má to taky není špatný nápad. Dominik Samuel Čík členstvím tieru Trihard. Pane B, vítej na streamu. Přeji hezký večer, děkuju moc za další darovaný členství Dominiku Samuel Číkovi. Doufám, že poděkuješ Dominiku. díky moc za podporu. Já si myslím, že jako na EU8 jsem ještě neutekl. Nebo jo? Nevím, mám pocit, že to dává mega málo. Tak. No prostě, co ještě nemám. Tu druhou zbraň by mi to mohlo hodit. Dominik Samuel Čík se stal Trihardem. OK. 9 ranů, 2 zbraně. To je ta kompenzace za EU8, za EU5. Tak co? Jednu už máme. Ta je jako libová na démona. Bude tahle ta úplně stejně libová. Já se poseru. Výborná, booster je úplně skvělá. Jo, a nice to meet you, hlavně na vysokým levelu dávají hrozně moc goldu. Ale fakt jako strašně moc goldu. Teďka nějaký borec na taverně přišel s myšlenkou, že bys měl jet Dungeon Stop do levelu 600, prostě to je úplná kravina, protože to nedává smysl ani jako výpočtově to nevychází, ale jako ty expedice jsou mega, mega dobrý, no. Tak už jedem asi obič, co? Kolik mám vůbec nálepek tady? Tady mám podle mě víc nálepek než na EU 5, protože... Mám už 13 nálepek, kámo, za 9 ranů. Padl mi nějaký duplikát vůbec? Počkej, 9. Jo, myslím, že jeden duplikát mi padl. Jo, ty rukavice byly duplikátní, že? Furt mi chybí, kámo, ještě 3 itemy. To je hodně. No nic, tak jedem normální. Aký koubej. To je bolest, hnedka na začátku. Na kolik hub je dobré projet celý run? Tak na 150 to je dobrý, na 200 to je průměr. Cokoliv na 200 je logicky podprůměr. No dobře, ještě jako třeba za 250 je to OK. Jo, to asi jo, do 250 je to OK, pokud to zvládneš za 200 nebo pod 200, tak je to hodně dobrý. OK, dobře. OK, hele, podívej se, jak se hodí odpastěvač. Nice. Ne, medvičere, z expedice fakt ty houby padají málo. Obecně. Pokud ti jde o houby, nejezdil bych expedice. Je to smutné, ale pravdivé.
A furt hankím runu maximální ve zbrani a 50% gold mi furt nepadlo. Ono, myslím, že zrovna teďka je Tomáši hodně těch členství i rozdanejch. Ale jo, myslím, že teďka je to aktuálně mám teďka nejvíc členů, nějakých 105, 106 a poslední snad od začátku EU 8, to znamená kolik? 4-5 měsíců, už to je vždycky kolem 90 až 100 tak motá, takže je to docela stabilní. Hodně se to mění, že občas jako hodně lidí odpadne nebo si dá členství třeba jenom na měsíc a hodně lidí se takhle jako motá, což chápu, jako z ekonomického hlediska to dává smysl, že se vždycky podívají na ty videa jakoby pro členy a pak takhle to třeba udělá jednou za 3-4 měsíce. Ale cením si každýho, kdo má členství pořád, protože samozřejmě je to krásný, že nám tady svítí ty fričky a hodně, hrozně fakt z vás už má ten červený za půl roku a jak připomínám rád, 12. dubna, ti, kteří vydrželi nejvíc, Peťa Kmet, Radim, Lukvás, který teďka teda nechodí na streamy poslední dobou, ale taky jeden z těch, tak už budou mít novej prček za roční oddanost. To je extrém. Pan B třeba, ten by měl mít nějaký speciální, když má už rok pay to win členství, ale bohužel to nemůžu ovlivnit nějak. Ale jako... To už, to je dlouho, no. Kámo, chápeš, že už jsem rok content creator, oficiální ověřený s fajfkou. Mě to uteklo takhle, jako úplně, já nemím luskat, kdybych měl luskat, tak si lusknu. Prostě lusknu tím prstem. A, dej si. Nice. No jo, vole, ale já nevím, který je který. Já nevím, která ta runa je která. A to zase někde najdu vysvětlivky. To bude v pohodě. Mám dva monitory, tak bych je taky mohl využívat. Díky. K čemu je stroj času? Promiň, já už po 2 hodinách streamu nemám mozkovou kapacitu něco vysvětlovat. Fakt promiň. Podívej se, když tak na tutoriál na podsvětí. Tam to určitě říkám, ale teďka už to nezvládnu. Můj mozek už jede na autopilota, no ještě ne, ještě to není tak hrozný, ale už začíná jít pomalu na autopilota a jsem rád, že zvládám odpovídat na základní otázky a jako zrovna dobíjení hub do stroje času není úplně nejjednodušší otázka, nebo jako je, ale... Eluxore, čau. Proč jsem to udělal? Zase. To je úplně nejvíc skem věc tady v tom podzemku. To nefunguje prostě. Já to stejně udělám. Je gamba. Země se stává gambamen. Nebude hodováte, promiň, že jsem tě přeskočil. Zdravím, po delší době jsem si našel čas na tvůj stream a asi se tě už na to hodně lidí ptalo. Jaký máš názor na nový LEGO Dungeon? Hele, baví mě to o trošičku víc, je to prostě o zvážení, baví mě to o trošičku víc, než předtím, že tam prostě jako víc speciálních dveří, víc skemu, ale není to tak game changing, jak jsem si myslel. Kdyby třeba z té combat arény, vlastně combat dveří, sorry, padalo víc těch legendárních itemů, nebo byla tam nějaká rozumná šance, tak řeknu jo. Tohle jakoby fakt to změnili a jako cením playu, že je prostě ochotná dát do toho i nějaký, když ono jako se jim to v zásadě zaplatí, protože tam proto musí zdolat 5 protivníků, což tě zpravidla stojí celý HPčka, takže i kdyby tam padl prostě ten LEGO item jednou z 5 ze 4 otevření, tak by to bylo podle mě furt rozumný, ale bohužel je to spíš další skem, no, a je potřeba s tím tak počítat. MXej, tak v tom nevím. Mně teda z Experience přijde, že těch goldů padá mnohem víc. Jako jasně, může se ti stát, že ti prostě padnou série prostě pár dobrých questů. Ale tuplem o tom levelu 540, kdy tě extrémně už limituje ten cap na 16,5 mega goldů i z 5-minutovýho questu, tak už od levelu 540 je to podle mě úplně jednoznačný a tam už ty Experience vyplatí prostě v zásadě furt. Ano, můžeš dělat to, co jsem navrhoval já, V tom streamu, kde jsme to zkoušeli ve středu, že můžeš jakoby
přepínat mezi expedicema a touhou a koukat se, jak ti to vždycky nalosuje questy a pít pivo po pivu, ale zkoušel jsem to na S15, teda na F16, kámo, nezvyknu si asi nikdy. A je to mega otravný, je to mega hrozně otravný, trvá to strašně dlouho a na těch postavách Dungeons Hopu, kde takhle farmíš víc expů, mi to nevadí, tam to prostě, nevím, tam mi to nějak nevadí a na té F16 mi to teda sralo strašným způsobem, takže to určitě dělat nebudu kvůli pár goldům, ale hádám, že na levelu 520 se to vyplatí víc než mě. Takže teoreticky můžeš a polepšíš si tím. Epiku, v pohodě, jakože streamuju už dlouho, ale myslím si, že ještě nějakou chvilku streamovat budu, takže jdeš, dá se říct, že včas, vítej, přeji hezký večer. Celková rovnost 25, to bych tak nějaký potřeboval ještě, bohužel. Hele, Mino, ona ti pak padne za free, není potřeba to teďka tlačit, prostě lámat přes sklo, no takzvaně druhý den podzemka, ona padne. 5 ranů za 700 hub? To je hodně v pohodě, Karle, to je hodně v pohodě. Tak evidentně fakt tady za někoho vybírám ty skemy a někomu se v tom podzemku fakt daří, protože mě jako moc ne, no, to asi vidíte. Prostě mi tahle nedá ten úhyb zadarmo. Jako, je fakt, že předtím, než jakoby byl klíčník, že jo, a uhnul jsem se, myslím, snad dvakrát dokonce. A pak jsem, jako, díky táto, pak jsem dostal klíčníka, takže tam by to zase přálo, ale stejně si mám pocit furt, že jsem na té spíš straně toho skemu, než na straně jeho visty. Tohle byl debuff. Dobře. Tohle bylo jasný, že bude buff. Ale jako musím říct, že tady ty čistě buffovací dveře jsou fakt dobrý. Já asi nic nechci, čeče. Jsem spoko docela. Hodně spoko jsem. Hodně spoko jsem. Pak si koupíme jednoho klíčníka, že jo, a budeme vysmátí. 19 klíčů? Ty vole, dveře. Dveře. Klidně za dva klíče, vůbec mi to nevadí. OK, tak. Teď jsem si stěžoval a hra mi to teďka vrací, abych byl za úplnýho vola, který si neváží trochu štěstí. Fakt gilmáku, já bych čekal, že na ledu 540 už to bude dávat jako víc goldu. OK, interesant. Epický, no. Kolik máš na EU8 runy? Hodně. Un quadragintiliony. To je jako myslím, fakt dobrý. Pín. Ale prostě hra to nereflektuje moji permanentní snahu být runovým císařem. To jsem vyloženě potřeboval. To je ten buff, který jsem chtěl. A tak, na ty klíče se dvěma zámky se to docela hodí. OK. To ani nepotřebuji heal, ne? A tak, když jsem ho dostal. Jasně, že teďka vypadám jak úplně největší stížníček, stěžovatel, že mi ta hra vůbec nepřeje a teď najednou prostě se karta obrátila. Dožiluje mě to ještě? To je blbost. 22 klíčů. Ha! Kámo, co to je? Proč mi ty bavovací dveře nepadaly předtím, když jsem je fakt potřeboval? A kámo, to mi vůbec nevadí. Otevřu dveře klidně za 4 klíče. Hele, uděláme rekord. Otevřem dveře za 4 klíče, čekuj to. Tady ještě ne. OK, tak najednou nejsou. Jasně, potřebuji, jasně, to jsem přesně potřeboval. Takže neotevřem nic, protože teďka budu používat šperhák, že jo. A škoda! Pojď ještě jedny dvojitý! Pojď ještě jedny rychlý dvojitý! Škoda. 17 klíčů. Ty vole. Zbraň! Jsem dlouho neměl. Ne, dělám si srandu, nebojte. To už by mi ani nepomohlo. Teďka už potřebuji vyloženě. Uděláme si full 550 set. Pokud mi padne náhrdelník 550, tak si dám full 550 set, hoši.
Když už by to nevyšlo na tý, na tý, a to bychom teda museli udělat dneska, protože já jak budu expit víc a víc, tak už tam bude menší šance na ty 550 itemy. To by bylo asi dlouhý, co dneska? Kolik máte času? Budete tady se mnou? Prstíneček? Už máme prstínečky všude. Tohle je úplně k ničemu. Ty vole, to byl ten s tím... Uf, šance na epic předmět tady furt je. Dobrý. Všechno ostatní mám na sobě. A furt mi nepadly žádný celkový odolnosti 25 a goldy 50. To není dobrý. Já vím, Vlčáku, Marine, že jste taky hodně v závěsu. Hele, to je v pohodě, jako, to si myslím, že je naprosto v pořádku. Budete ho mít na už příští elevátor rozhodně, i Gilmák ho bude mít, jojo, i Gilmák ho taky bude mít za chvilku, skoro rok, takže... Na další důležitý streamy, jako je příští elevátor například, tak určitě už mít budete. Do té doby asi budou jenom normálně chill streamy. Ono je 246 content creator avatarů. A to bereš jako do úvahy i třeba ty tři fetyho, ne? Ze kterých se vybíralo. Ne, že by bylo tolik creatorů. To nebudu, ne, to asi, jako, je jí hodně. Bylo by to dlouhý video, ale... To si nebudu představit. To i kdybych měl 15 sekund na jednoho, tak by to trvalo hodinu. Ty vole, to mě nemůžeš štít. Jo, Gilmáku, já jsem měl, myslím, toho bouchače zrovna, takže taky se mi takhle povedlo, a taky jsem nedostal nic. Fakt by mě zajímalo, jestli to vůbec dává ty... Poison to dává rozhodně, jestli to vůbec dává ty legendárka, ale asi jo, když to lidi screenovali. A Cliffovi to ne, vlastně. Což je vlastně Flacko. Flacko by to dalo, dokonce v ultimátním, to dalo tři legendární itemy. To je to jako, to hodně vyhrál, no, to si budem. Mrkugis play, Zuki, čauec. Drunk stream je v nedělu. To znamená, že tady bude moct být i Tomáš, protože už Vanda nebude ve Varech. Sounds good. Hej houko a Black Fox X e-sporte, vítejte na streamu, čauec. Poprvé jsem umřel snad 6x v jednom ranu a pak najednou to celkem spadlo do atak 3 až 4 smrti. To je docela, jo, to je, tak to počkej, tak to, jestli jsi teda jel za 700 hub 5 ranů, tak to jsi musel umřít fakt jako třeba dvakrát, podle mě několikrát. To by ti jinak nevycházelo, protože ještě musíš protáčet houby u klíčníka. Tak, nevím si čaj, bohužel není healovací bez toho zázvoru, ale rozhodně je prostatický, už to začínám pocitovat. Zuki, ty si to zase pouštíš, kdo tě ten můj stream? To ještě hraje někdo? No, třeba tohle, no. To do rána bude určitě, boostede. Ten drunk stream, dneska ne. Já to nechápu. Neříkám, jako, ta goldrona, ta goldová rona mi musí padnout. To jako, bez toho neodcházím. A hlavně pojď, jako kolik máme ještě hub, kolik ještě nálepek musím, najít. To jako padne, určitě padne, ale... Jako, dává si nečas, no, co si budem. Zombích má asi 90? Tolik? OK. To bych si taky napsal už na o novej avatar, ale mně se nechce vymýšlet žádná fotka. Oni teď mají ty avatary všichni hrozně přebůstěný. Zase mi tady tyhle ty feedovací dveře zachránili prdel, když už jsem byl na ránu. Není to špatný. I když pak musí dát třeba krystaly. Hodiny bych asi nedal, ale krystaly mě asi nevadí.
Myslím, všichni mají tyjo, papoušky na rameni a pirátský obleky a kraviny a ty kokos. Musel vymyslet něco kreativního. Já jsem se svým altarem spokojený. Je mi na něm sice 50, no s těma blondětejma vlasama už to není tak hrozný. Ale s těma černýma to bylo fakt strašný. Ale zase to koresponduje s tím avatarem, který jsem mýval předtím, to si myslím, že je taky docela podstatný. Pamatujete si vůbec ještě, jaký jsem mýval to? Díky tátu, za tenhle ten heal. Jaký jsem mýval avatar předtím, než jsem si vyhrál na speed serveru, ten, co mám teďka. Skoro stejný, akorát Braille neměl, ale mrkací byl úplně stejně. Do hospody platí šance na epiky. Pek za 2500 a teď mám 3100 hub. No takže 750 hub ti to stálo. Protože Když jsi zbral pek, jestli to byl pek s tím bonusem. Ale tak to je furt skvělý. Jo, ty jsi na antibiotikách vlastně. Jak dlouho to už je? To už je mega dlouho, ne? 105 creator kódu? 105? Tvoje, to už každý druhý do tu hru je content creator, ne? Jo, Tomáši, bude veselo. Jsem smutnej tady celý Velikonoce sám v té Vídni, tak si to musím trošku zpestřit. Takzvaně on my own. Ale myslím, že tady bude, že tady mám už hodně kumpánů připravených se mnou v neděli trošku dranknout. Hele, taktika na dungeony, na legendární dungeon je furt ta stejná. Ale akorát obětní kameny už neovlivňujou, kolik dostáváš damage u bossů. Výborná kombinace. Dej mi skem! OK. Poprvé, co jsem podle mě vyhrál v kole skemu. Ale jinak obětní kameny na snížení damage od příšer jsou rozhodně cesta. Samozřejmě, ježiši, kámo, malej heal. Dobrý, hodnej. Čuchal jsem skem, ale nepřišel. A kromě toho žádná velká změna. Tady ty nové dveře jsou fajn, je to sranda, ale většina z nich má pozitivní bonus, takže tak. S lupou? Nebuď zlej. Ne, Karle, to je jako skvělý výkon, akorát nám to trošku neštimovalo ty počty, ale jestli 700 nebo 750 za 5 ranů, hub, oboje skvělý, takže ještě jednou gratulka. Jsem rád, že to aspoň někomu vychází. To je Luxor hustý, jo? A stejně i v normální... Best, co? Kámo, to jsem hodně nezvládal tu reakci, ale je to hodně best, ty vole. Je to hodně best, do prdele. Nice. Tak už to jenom omylem neprodat a je to doma. Tak, helmička. Už nemám kamo místo. A můžeš ji rozebírat, nice. A ještě náhrdelník nějaký? Nemám. Prodej to plus, spadne znovu. No, tak jako možná to prodám, ale jenom omylem. Na jakém řádu v runách to začne jít rychleji? Quin deciliony
octodeciliony a pak 10 duo kvadragintilionů. Tam je ten skok největší. Ale... Máme návštěvu textu, mějte? V 8 večer, o půl deváté? OK, tak se měj, čověc. Co půjdeš pít za mě miny? Hele, mám dvě blzničky. To bude tak jako na rozjezd a na chuť. A pak mám tady zbytek bílého rumu, tak si udělám kubičko s biocitrónkem, hoši, aby tam byly i nějaký vitamíny, klasika. A pak tady mám Vojtovi elixíry. 6 malých panáčků v barvách každého elixíru všech jsem fidget. Počínaje okřídeňákem, to je myslím Malibu. Přes griotku, to je samozřejmě červený. Bombay Safír, to je modrej na sílu. Výdrž nevím co je, to bude jak nějaký gin, nebo nějaká viska možná. Žlutej taky nevím co je. No ale vím, že zelený je zelený a není to zelená, tak hádej, už to tady kluci expouzli včera. To bude hodně bolet. A bude pít teda asi na dvakrát, nebudu pít jako velký panáky, to by byl konec, vole, ještě dřív, než by to začalo. Ale kubíčko a pivko budu pít normálně jako na chuť, protože mi chutná a panáčky budou na nějaký donejkýky, jo. Klasika taková. Za železobetonovaný rumburak, ale Gilmáku. Za železobetonovanýho rumburaka, to zní něco, s čím by moje bříško mělo mít problém a moje bříško jako není úplně jedno z těch silnějších obecně, takže za železobetonovanýho rumburaka si asi necháme na jindy. Zní to jako, že bych pak týden nešel na záchod a to nehodlám riskovat. To je škoda mi, no. A tak, hele, seš člen a pro členy bude záznam, takže aspoň tak. Vím, že to není taková sranda, ale lepší, že ten dolka. Kájo, ahoj, čověc. Takový avatar si měl? Tak se podívejte všichni, já si svůj avatar pamatuju, takže já se na něj koukat nepotřebuju, starý. A dvě smrti, podívej, už začínáme zlepšovat statistiku. No dobře, hlavně, že to je, že to není duplikátos. Přemýšlím, jaký set si udělám, jestli z toho jakoby novýho setu, teď to brnko je hrozně hnusný. Já si udělám valentýnský set. Potom, změním vzhledy, budu jak ten, má to ještě Knight? Nemá to Knight, safra. Udělám si valentýnský set potom, takže to je úplně jedno, který i ten budu mít, ten lepší samozřejmě. Čus! Pořád mi chybí ještě dva epiky s celkovou odolností 20, by the way. 25 teda, sorry. Neocyklone, to jsem měl debuff z obětního kamenu. Ptáko ještě rád už brát nebudeme, už jsem se poučil. Je to absint, no. Pěkně 70%, jak to má být. Tam bude hodně štípat. To bude jak když jsme se Segrou pili všechny Tatrany a pak jsme je smixovali do sebe. Jeda. Ale ty Tatrany, některý jsou fakt dobrý. A mám teda teďka už jako i oblíbenější pití, no, takže hrozně mi chutnal ten broskovej, ta 42, ale už jsem si našel lepší ňaminy, takže už tady moc nejedu. Kdo chodí na srazy, tak ví, hlavně na ty brněnský. Myslím, že na srazu v Praze tam se podle mě neměl ani jeden panák na srazu v Praze, tam se pilo jenom pivo, což mi jako nevadilo, ale aspoň jsem jako byl použitelný, ale... V cloudu se panákuje, takže jestli bude zase stres v cloudu, tak nachystáme. Včera v koktejlu s havanou a mandlovým likérem, tak to mohlo být dobrý jak svině. Jakože, nebo bez toho absintu by to bylo možná ještě lepší, jako koktejl s havanou a mandlový likér. To zní jako hodně v pořádku. Hele, já myslím, že množství toho alkoholu tak akorát
akorát aby to nebyla moc velká ostuda, takže si myslím, že to bude pod kontrolou, tak nějak jako spíš méně než více. Oh, škoda. Ale rozhodně nic dalšího už otevírat nebudu, to bude tak jako fakt. Samozřejmě půjdeme, hej mi prostě nepadne 60% díru na bezbraně. Jo, kolik už mě padlo prostě z 75% tady opatrně run jako odolností. Už i ten první epic event, co jsem si protáčel, ty zbraně vlastně před koncem elevátoru, ale teda 60% ve zbraní, ani prd. Nazar strý, čověc. Tak kolik tady máme kamarádů? 160 ještě, výborný. Kolik máme lajků? Máme aspoň 100 lajků. Kluci a děvčata, tak já vám nevím s těma lajkama. Nějak vám to poslední dobou nejde na těch streamech. Ne, to je fuk. To je fučidlo. Počkej to. Hlavně si nic nepropláchnout. Hele, zbraň chceme. Počkej, kterou? Tuhle, že? To už bych chtěl moc. Tam mi chybí vlastně ještě štít, myslím, ne? Klasicky to poslední chybí štít. Jo, to, OK, tak jako tenhle ten štít na Vara, ten je, ježišmarja, já chci být Var. To bylo, že jo, na Chillmaster Vico Game jsem to používal jako tu lupu. Jakože jste to přetáhnul prostě, tady ten štít průhledný je mega hezky. Jo, takže štít ještě. OK. Tohle nebude, kámo, kvalitní. Tady tyhle ty flašky jsou v... Já myslím, že některý z nich jsou i plastový, to bude nasáklý, kámo, vším možným z toho plastu. To bude pěkný hnus, ale tak. Já teda rozhodně nejsem... Já umím ocenit jenom dobré pivo. Ničeho jiného znalec nejsem. Dobrý vaječňák a dobrou zelenou ještě. Ale to jsem se, hádám, tímhle nemusel úplně chlubit. Tímhle tím jsem si u vás street credit asi nezískal. Čo si budem. Arena dveře, porazil jsem i 5. a v druhé bylo jen 15 kryštalů na armor update. No a Globersko, bohužel, combat arena je větší skem, než jsme čekali. Je to hrozná škoda, fakt to mohla být fakt klíčová věc. Kdyby dali prostě třeba z toho 20% drop LEGO itemu a 20% drop LEGO gemu, tak by to bylo úplně fajn. A nemuselo být, urozeně by to ani nemuselo být jakoby trojnásobný v ultimátku. To by bylo možná moc OP, ale prostě vždycky jenom jeden. Ale takhle prostě jak z toho padá fakt jako 95% času úplný nic, tak je to spíš jako na obtíž, no. Goldy z tohohle, jo. Z těch dveří, to jsem ještě neviděl snad. Mino, měj se hezky, už odcházíš z práce? Říkal, že ještě to, že 3 hodiny ještě, tohle jsou teprve 2 hodiny streamu. Každopádně, měj se hezký večer, čavec. Ne, je lepší jet na houby, Olivera je rozhodně výhodnější jet 3x normální než jedno ultimátko. Z ultimátka dostaneš víc goldů a surovin, ale zaplatíš víc. OK. Jeden z mála momentů, kdy healer přišel jako fakt v pravý čas. Dokážu ocenit. Dokážu ocenit dvojitě dokonce. Padne mi ještě jedno snížení damage od příšer. Tak jsem to zabugoval. Jejda. Jest. Pomoc. Jo, počkej. Hlídka. Hoši! Co to je? Já jsem to zabugoval. Pomoc. To ne. To se nemůže stát. Ty vole, co to je? What?
ta hra mi jako říká dost. Safe. Stačil relok, dobrý. Ty vole. Hovno konec, pokračujem dál. Žádnej konec, žádnej kanec nebude. Co ještě rozebrem? To je všechno na proplach. Jo, tak tohle to určitě rozebírat nebudeme. Tohle je docela na rozbor. Tohle na... To počkej, kámo, tohle se proplachu. Jako já vím, že to nemám ani čím nahradit, ale... To je mega smutný tohle taky. Šance na epic předmět. Davide, nebuď idiot. Davide, nebuď idiot. Dobrý, jenom tohle propláchnu. Vybrečený like, díky Rudé Jehličí. Můj večer bude zase něco příjemnější s tvým lajkem. Velikonoce jsou pro mě smrtelný, včera hospoda, za chvíli půjdu znova, v neděli vesnická zábava a po ní brzo ráno koledovat pro další aminy. Prostě chlapče, jo, je to náročný. Nebýt toho drunk streamu, tak já jsem úplně čistý na Velikonoce a vyhovuje mi to docela. A já se to pak vykompenzuju příští týden, takže... Takže tak. A to zní docela hezký ten plán. Já vždycky strašně nasávám, když jsem v Brně, protože to je prostě každý večer něco. A podle mě od té doby, co jsem se přestěhoval do Vídně a jezdím do Brna, tak jsem kromě Vánoc, kromě těch tří vánočních dnů, jsem neměl jediný den, kdybych byl večer jako doma v Brně. Jo, jeden den před tím, než jsem jel na... než jsem odjížděl na hory. Ale jinak... Každý den, a pak teda ještě druhý, kdy jsem přijel z hor, tady ty dva dny kolem hor, ale jinak, absolutně. Takže chápu tě. Hodně náročných bylo těch 10 dnů, co jsem byl v Brně na přelomu října a listopadu, minulý rok. A to jako 10 dnů po sobě v hospodě už je jako hodně náročný, jo. To bys to, čavec. Promiň, že jsem pozdravila teďka. Ateus jenom... Jenom z... Propláchnutej dostaneš item jenom... No prostě legendární itemy jsou pro všechny klasy stejný, kromě zbraní, takže zbraně takhle můžeš jako naduplikovat tím, že je propláchneš, ale všechny ostatní itemy máš jenom jednou prostě v albu. Gamáku, i ty koukáš na Twitch Drops kvůli gemu? To je free to play taktika. Neskoušel se ptát, jestli by ti nedali Twitch Drops na Twitchi? Nebo na to kašleš? Jakože musíš tam odstreamovat nesmysl času, aby... Nebo... No prostě mít Twitch Drops znamená prostě odstreamovat hrozně moc času, ale... To by to možná to stálo, nevím. Já bych nemohl streamovat tak často, jak oni by asi požadovali. Ne, že by se mě někdo ptal teda. Ne, kvůli takhle blbosti nemůžu mazat postavu, ale jako... Dobrý bugísek, to se mi ještě nestalo. Naštěstí vypnout, zapnout, klasická ajťácká rada, pomůže v 95% případů, jauvajs. Mrklíčník, šnel, plis. Nope. A máme ho tady. Hezky to odcípá bez těch animací. Kam ale oproti tomu ultimátku, kde ty houby vyloženě jako mizily před očima, tak tohle to fakt je jako docela eko. Už chápu, jak jsem mohl vyvařit třeba 15 hodin kontentu z legendárního podzemka ze dvou postav, z S15 a V45 tehdy, už mi to dává smysl. To jsem ještě, že jo, měl animace, teďka už jsem na animace teda rezignoval. Šlo by to, kdybych mohl ještě streamovat druhý víkend, ale já budu druhý právě víkend, nebo další víkend v Brně. Takže to streamy nebudou. Uf. Asi ne, no. Kámo. OK.
Dobrá gamba s těma, Ne, moje goldy! Ne! Kurva! Jsem nepočítal s tímhletím. Incomingu, čavec. Nemusíme vždycky na pivo, rádi se půjdeme propít, vemu tasa a jdem. A kam se... Kam? Se propít. Jo takhle, jako... Jo, už to rozumím. Doufám teda. A mi to docela vyhovuje. Já nechodím jenom na pivo. Já jsem neříkal, že chodím jenom na pivo, ale já jsem znalec piva. Nebo že poznám rozdíl mezi špatným a dobrým minimálně. Což se na, třeba u absintu říct úplně nedá. Když si ještě reaguješ na tohle, já je možná trošku pozadu. OK. Vidíš to? Dvě a půl hodiny, nepočí kolik to je, to už je tak 3 hodiny, ne? Jak dlouho už streamuju? Jo dobrý, 2,5 hodiny streamu a já už myslím jenom na pití. Easy. Kolik hub stojí full Lego set? Jako mělo být, když to jdeš přes normální a ne přes ultimátka, tak by to mělo být do 3000, ale můžeš mít smůlu, že ti prostě jeden item nepadne a můžeš tam nechat klidně 5. Jako... Je to riziko. Takže ještě koutě v botě a pak teda ještě jedna zbraň, protože tuhle tu neakceptuju. A já podle mě si myslím, že tady s tou zbraní bych ani nedal ty podzemka, bych si reálně musel vyklikat nějaký nový legendární drahokamy z 20kovýho dolů. Jinak to podle mě nedám. Tady si tohletou šit zbraní. A teďka začne být konečně čas a počasí na nejenom propíjecí akce, ale i procházky. To je jako pravda, ale přes tu zimu, nevím. Já tady, když jsem jako o víkendu ve Vídni a nejsem teda v labu, a i když jsem v labu, tak prostě furt někam jdu, jako pokaždé někam jdu, ale musí být teplo. Mě jako teďka úplně jsem rezignoval prostě, že jo, tím jak já chodím do práce z práce pěšky a do posilky z posilky pěšky a pak mám třeba jako 6 až 8 kilometrů denně minimálně, tak to mi jako na pohyb stačí, plus že jo, fitko k tomu. A úplně jsem rezignoval na nějaký procházky do přírody v zimě, protože mě to vůbec jako nebavilo prostě, když prostě je si chravo. Jakože po tom městě to má třeba nějaký svoje kouzlo, ale do přírody fakt ne. Ale dneska v tom parku, na té lavičce, na tom sluníčku, kámo, to byla krása. Dnešní procházka hodně užitá. Takže jo, už začíná být pomaličku čas na to nejenom chodit po hospodách, ale i na procházky. Tak Denisi, když každý den piješ 33 piv, denně tady na Shakesu v hospodě, tak to už pak nerozlišuješ mezi slovem projít a propít. Já jsem vám vůbec, já ani z projít jsem nepochopil ze začátku, jak to Kája myslela. Špak by to cvaklo. Já musím do hospody. Prostě chlapec. Dneska měl mít chudák jediný den volno a musí do hospody. Jo, za chvíli půjdu znova, tak neměl mít volno, ok. Tak se měj hezky. V hospodě, enjoy. Ok, tak to, že jsem utratil všechny klíče, se tímhletím vykompenzovalo a vrátilo. To bylo hodně hezký, hodně příhodný. Z evropských peněz pije první ligu asi. Odolnost, let's go. To je druhá trv, protože tu jednu, kterou jsem měl, tak jsem úspěšně prodal, že jo, takticky, logicky. Takže tady máme odolnost a šanci na epic předmět. Kde mám goldy? Tady mám goldy, dobrý, jsou tady. V pořádku. Hele, dáme si... O, utěky to nemá. A dáme si utěky. Prodlužuje prokletí o jedna.
Já žádný prokletí nebudu dostávat, to se mi nemůže stát. Hele, zbraň padla, no. Měla o trošku lepší rozstyl, nebo má trošku lepší rozstyl než ta první na démona. Ale fakt jenom jako... Fakt jenom o trošičku. Ale důležitý je, že jako, no, ne, jako samozřejmě chci dobrou legendární zbraň, ale aspoň můžu kompletovat ty nálepky, no. Mě si nepadla ani jako normální zbraň s dobrým rozstylem. Jo, dobře, tak, hele. Tak padla mi jedna, no, tadlesta. Tu jako na všechno si fakt nenasadím, jenom kvůli rozstylu. Kde je můj štít tvarovskej? Ale propít bych se šel, co si budem. Propijem se v neděli spolu. Jaká byla to? Jaká byla vůbec ta hospoda Gilmo včera? Byl jste rozbitej, nebo jste to vzali ve vší počestnosti? Byl s dětskama ze střední, nebo s kolegama z práce teďka? Teďka nevím. Ouč. Malej bouchač. Díky, táto. A pastičky. A jedem. Dostal jsi červenej? Ha! Nice. To se hodně vyplatilo, 6 hodin koukat na čombího. Jako 2,5 rozstyl? No já bych taky za něj byl rád, ale... Hra úplně jako nesouzní se mnou. A aspoň jako mít do Froty jednu epickou s fakt dobrým rozstylem, abych jako mohl si to nasimulovat, co je lepší. Na ty poslední dvě podzemka. A pak si třeba... Actually, hele! Možná jsem tu druhou s tím malým rozstylem nemusel házet do háje. Možná jsem si ho mohl nechat, jakože do arény, fakt jako jenom pro prdel, na, aby battlemark byl ještě víc konzistentní. To jsem možná, jakože... A ona byla myslím 551, že? Myslím 550. OK. No, ale... No? Teoreticky můžu najít jenom jednu dobrou zbraň, epickou, se kterou dám to ty poslední dvě podzemka a pak klidně si dám jako jenom tak ze srandy tady tuhle stu jako na konzistenci do arény, jakože to zbraně pak, zbraně pak stejně jako vyměním za pár levelů, možná ještě před elevátorem, jo, takže to není takový big deal, ale... Ale za to Battlemark je to není takový big deal, Battlemark je špatný i s dobrou zbraní. Kéž by v Německu mali IRLSF game hospodu. Teďka se hodně děje tady jakoby v těch malejch jakoby herních komunitkách, například na Metinu, že... si ty firmy zvou svoje content creatory jako do sídla. A nevím, jestli to náhodou nebyl už aj případ v Play. Já samozřejmě jsem žádnou pozvánku nedostal, klasicky, protože na mě se rebílej tesák. Ale... Tyvogo... Průvod po kanclech a pak jít do nějaký tematický SFG hospody, to by bylo hodně, hodně dobrý. Pojď, LEGO item! Kámo, kolikrát padlo mi vůbec něco jiného z toho, než fucking železo. Já chci svoje LEGO itemy. Pomoc, já budu plakat. S kolegy z práce začali jsme v 6 a přijel jsem v 4:30 v noci. 6 piv, 5 ciderů, asi 10 koktejlů a pár panáků a je divné, že mě dneska nebolí hlava. Blázen. Mě položilo. Tyhle Gilmák je jedinej, kdo by mě dokázal na Shakespeare Fidget srazu přechlastat, podle mě. Samozřejmě, když se na mě slítne víc lidí, tak to je, bych byl jak vole Carlos Vémola, vole proti třem Niemandům v kleci. Tak akorát teda na rozdíl od něj mě by nakonec udolali. Ti tři lidi proti mě na chlastání, ale Gilmák má jediný podle mě páku na to by mě překlastal sám.
možná, možná. Stálo by to za vyzkoušení. To mám dobrá akcička, no. Čo jsem tam nechal tak... Jsem nechal tak pětku, ne? Ještě z večeru, což jakože... Pokud byla dobrá zábava, tak asi jako OK, ale... Kokos, dobrá spotřeba. Nevím incomingu, co jsi napsal, nestíhal jsem to přečíst, než si to smazal, nebo ti to někdo smazal, takže promiň. Štěpo, nejsiš jedinej, kdo nedostal žádnou odměnu. Erjelen, Erjelene, tyvole, to by taky některý mi nejde moc do pusy, každopádně vítej na streamu. Dostal jsi krystaly? Hele, tak krystaly furt lepší než železo, no, ale tragédie, to asi nemusíme vůbec bavit. To mám... OK. Já mám i zvýšený útěk, a pak snížený útěk. Ja. Tak utíkat asi nebudeme. Tak mě je každý alkoholik. Vy to říkáš zrovna ty, boostery ze Slovenska. U vás je alkoholik každý, ne? A to jsou možná předsudky. Nejsme na tom, určitě nejsme na tom jako Češi o moc líp. Pokud... No. Myslím, že si můžeme v tomhle tom podat ruce. Tak jeden velký palcát na závěr, už mám plný inventář. Můžeme teda na EU 8, ale... Teda na EU 5, já už jsem taky zblblej. Ještě tu jednu celkovou odolnost vlastně hledám, co? Tu vůbec zase nevím, v jakým itemu mám uloženou. Už jsem ztratil track record. OK. Hej, tohle je, to jsou... Tyhle dveře jsou fakt scam. Tady ty orlovský ptakoještěrský dveře neberte. To je horší jak barel. Reálně to je horší jak barel. Velký špatný, velký špatný. Tak, ještě mám poslední klíček. Využiju ho. To už mě vůbec nezajímá, bráško. Našel jsem hýlec, nebo... Zajímá! Já jsem to zakřik, kámo. Takovej hezký run to mohl být. Hoši, já jsem to ani nechtěl říkat, ale mám pocit, že máme full set. Trrr. Je to tam? Nice. Nice. Ale obávám se, že nemáme dostatečně dobrou zbraň na to, aby jsme šli na ty podzemka. Takže to nevím, jestli to mám teďka přiházovat. Ale já jsem chtěl full 550. To je velká věc, mít full 550. Ne, já myslím, že nejvíc chlastají Estonci. Jako nejenom ve spotřebě tvrdýho, ale alkoholu. Vyloženě alkohol na hlavu, tak myslím, že Estonci jsou první, což jako je pochopitelný, protože jsou blízko Rusku, to bych chlastal taky. Ale... Co jiného ti zbyde, že jo? Ale... Což to, jako rozhodně to není něco, co by nás omlouvalo, tak nerad bych, aby to takhle vyznělo. Nemám už moc místa, co? No právě, boostere. Jakože, když ty itemy budou mít celý dungeon stop, tak by asi stálo za to je mít 550, že? Já si myslím, že jo. Dáme je full 550, ať je sranda. Jako stejně ještě hledám minimálně jeden prsten a jednu nálepku. Vlastně do Alba, že jo? Nebo na zkompletování, no ano, do Alba. Ještě mi chybí 6 itemů, to není zase tak moc. Brnko, boty, prsten, náhrdelník, toto a... Tohle to je co? Pásek asi? OK, no. Tak pokračování v neděli?
pokračování v neděli s tím, že video bych natočil až v pondělí. Sounds good. Jako bude čím dál tím těžší hledat ty itemy 550-kový, protože jak se přiblížím tomu dalšímu levelu, jak na XP'm, tak to pak bude problém. Přemýšlím, jak to vyřešit, my se to vykašleme. A to asi prdím, jak můžu zítra natočit to video. To je dobrý. To je stejný jak tady. Tady mám taky nějaký 1000 dvojkový itemy, že jo. Hele, to neříkám nakonec, akorát už mi došlo místo evidentně, takže... Jo, hele, to prdím, ale nevím, co jsou zbraní. Jako asi ho nasadím a pak nasimuluju, no. Ty vole, ta zbraň, a já nemám ani tu runu ještě maximální. A to nevadí, runa může přijít potom. Ta zbraň je fakt tragická, no. Já je v ličáku, to je blbost, jasný. Pojďme. Jdem přijázovat. Doufám, že to neposedu. No počkej, já můžu udělat, že jo, tohle. Moment. Loop. Tak. Bomba. A jak to teda uděláme? Nejdřív si nahodím runy určitě. Tak, tady mívám vždycky goldy. A to mám na nějakým itemu. Tady, let's go. Tady mívám vždycky expy. A ty mám určitě na jednom z těch itemů. Tady mívám vždycky šanci na epic předmět a tu mám na nějakým tom přívěšku, že? Teda přívěšku. Talismanu, tady. A kvalitka bude tady. A tu mám někde brzo, ne? Blízko. Na sobě. Tady. No to je plus 4. Tady, plus 5. Tak. Životy 15. Ty byly... Tady. Potom tady potřebuju, že jo, celkovou odolnost. Tady potřebuju celkovou odolnost. Tu mám ty vole, dva. Jo, ne, počkej, co? What? Co to byl za bug? What the fuck? Sorry, tak teď jsem se úplně zblbnul. Vyhozený houby, ale mám pocit, že jsem měnil za celkovou odolnost. I když mi to připadalo divný. A tady mám teda 20 a tam si to přihodím až pak. Piva jo, ale ne alkoholu. To je jedno pivo denně, kámo. Jedno pivo denně na osobu, včetně kojenců a lidí, co vole, leží v nemocnici na přístrojích. To je fakt hrozný. Já nevím, jako já fakt tady v Rakousku vůbec nepiju. A když přijdu do Brna, to docela kompenzuju, no. Možná tam to jedno pivko denně nějaký mám v průměru. Těžko říct. Možná jo. Já jsem teďka koukal na ty statistiky Gelmáku a v alkoholu jsme myslím třeba třetí. Po Estoncích a možná po Polácích a po Rusích, no, nevím. Ale rozhodně myslím, že Estonci vyhráli. Nebo Litevci, něco takovýho. Tohle je pivo. A Rakušáci jsou drzí? No tak, vole, vím, kam se přestěhovat, ne? Když už tak už... Jak jsou seřazení? A my úplně prostě dvojnásobek. To je v hajzlu. To je konec, fakt. Tak to jsi hodně podprůměrný. To ale na každýho podprůměra a na každýho, kdo nepije pivo, tam jsou ti štamgasky v té hospodě, kteří tam jsou fakt 6x, 7x týdně a dají svých 10 kousků za večer. Takže třeba 3000 piv za rok. Možná ještě víc. To je pak smutná představa. No, kde mám nejlepší gem? Myslím, že mi padl... Jo, někam zatím padl jenom jeden. Tenhle bude... To bude on. Začneme od nejhorších. Je to asi černý ještě. Už i černý gemy, to jsem měl tam jak David.
černý gemy jsou lepší než to, než legendární, to je mega smutný. Hrozný grc mít ten černý gem na sobě, no ale co naděláš? Chtěl by to trošku točnout, ty gemy. Jožkyš je tohle. Runu musím zachránit, ty vole. Tak, lup, a tohle je teda můj nejlepší drahokam, no, tady. Tak kolik to vychází? 14. 14. 14. Jedem hro, nezdržujem. Nevím, jestli tu zbraň vůbec chci nějak vylepšovat, ale asi aspoň 14krát, jo, stejně jak ty itemy. OK, to by bylo. Zbraň dáme teda taky 14krát. Kolik mám ještě krystalů? Hodně, ne? Z té zbraně. A já počkej, nemám železo. Krása. 15krát všechno a ještě pak zbraň vylepšíme. Kolik by bylo... Ha, calculated. Nice. A očerujeme to normálně všecko. Včetně helmy, která je úplně zbytečná na... Nepoši helma, ne. Talismanu, která je úplně zbytečná na očarování. Já jsem ještě měl čarodějova účně. Protože jsem kvůli goldům, který jsem šetřil, neočarovával talisman, abych obíral víc lidí o goldy. Ha! Nice. Tak to bylo hodně unexpected. Já určitě ne. Já jsem taky slaboch v tomhle tom ohledu. Koutě v botě, máme žádný prstínek, talismanek. Tohle se dá všecko rozvíjet. Páseček. Cool. Chtělo by to tak o hodně víc místa v inventáři. Poskvěl pokladnici, no. Ale není čas ztrácet čas. Hodně nice. Víc výdrže, protože mám, furt nemám toho mazlíčka. No, zítra nebo v neděli budu točit videjko. Doufám, že tam budu mít nějakou šanci v Sefe Toolsech, protože jestli ne, tak rip. Tak potřebuji lepší zbraň. Každopádně se nám uvolnilo místo v inventáři, takže ještě můžeme dát jeden nebo dva rany tady. OK. Co to dáváš? Co platíš? V mém kšeftě? 100 korun českých a 0 haléřů from Jakub potržítko 37 potržítko. V albusem měl 25 legendárních itemů a po dnešních 6 runech jsem přidal jen 2 samoletky do náte, je očividně lepší investice, přeji hezký zbytek večera. Do náte je rozhodně lepší investice. Kubo, děkuju moc za 100 korunek, taky přeju hezký večer. 25 legendárních itemů a po dnešních 6 runech jsem přidal jen 2 samoletky. Ježiš, tak to je nějaký divný, ne? Ty nálepky už jakoby z těch stejných pozemek, který jsou teďka? Jakože během roku jsi to šporchlil? Nebo jak to?
To ti přece nemohlo padnout jako tolik duplikátů jinak. Každopádně ještě jednou děkuju moc. To seš teda velký smolař. Jo, furt stopádě vás tady. Hodně dobrý. Hele, já mám pocit, že vždycky ty velikonoční legendárka, že lidi jsou ještě pořád jako v tom zimním moodu, že tráví hodně času prostě u kompu a hlavně u shakesů. A pak po těch velikonocích tady vždycky úplně doprčit. Doufám, že aspoň na stinnýho dia si když tak podíváte v létě, až zase půlka z vás, to bude za měsíc a půl, jo, ale až zase půlka z vás přestane na léto hrát. No minimálně koukat na videa. A úplně to vidím vždycky v tom létě, jak je tam propad totální. Třeba ta letos bude jiný. Z fightu normální epic? Hezky. Marku, chytský redukce už se nepočítají. Takže potřebuješ, pokud chceš mít jistotu, tak 60%. Dorovnáváš tak dva lidi, co nepijou? Takže 3 piva denně. Ono jako podle mě není problém, nebo takhle, to si možná jako omlouvám sám sebe, jo, ale podle mě jako není problém, když vypiješ pivo denně, průměrně, ale problém je, když to jako piješ každý den. Jako když piješ každý den, jsi regulérní alkoholik. Jako úplně jako bez srandy a bez skrupulí. Tyba, no, to je jedno. Nevím, co je horší. Ale fakt, jakože to fakt... To mi nenapadlo si tohle trackovat, jako kolik toho za rok vypiju. Možná pro jistotu. A myslím, že ne. A jako... No pak to léto, ty grilovačky, akcičky, pártičky, gintoníčky, kubíčka... No, ono se to jako nasčítá. Pivo denně je problém reálně a jedno jestli jednou za 24 hodin anebo 7 škopků v pátek. Ne. No já tím furt jako přemýšlím, jestli jsem na tom pivu denně nebo ne. Teďka asi ne, ale podle mě, když jsem byl ještě v Brně, tak si myslím, že jsem byl. Myslím si, že jo, čověče. My jsme chodili i po škole, když jsme měli volnou hodinu, tak jsme šli na oběd a pak jedno na spláchnutí na zahrádku. To si myslím, že jsem, a pak jo, o víkendu třeba, těžko říct. Já mám fakt hrozně velký výkyvy, no. Že mi to dorovnávají ty víkendy strávený v Brně. Vole, jak to, že ještě žiju? Dobrý, hra to zachránila. Už je to zase v rovnováze. Jak bys hodnotil Brno pár slovy? Nejlepší město pro život. Teďka jsem, jak jsem mám toho Inde nastrčenýho v labu. A teďka přijel ještě jeho supervisor s nějakou přednáškou a taky tady se jako motá u nás na fakultě asi dva týdny. Tak se všichni něco potkám, se jako ptají, jaký je Brno v porovnání s Vídní, když je tak blízko. A říkám, pro turisty úplně na hovno, ale na život úplně bomba. Hlavně jako, že pro studenty, to se vůbec nemusí nabavit. Tak v tom případě jsem asi alkoholik, Tomáši, podle téhle té metriky, jako bez zesera, no to jako nemá cenu si nic nalhávat. Jako je to, jako asi jo, když si nalijeme čistýho vína, jasně. Ale v tom případě prostě, jsem v tom až po uši. A jako, no to si myslíš, ale když dva týdny jako si nedáš ani kapku, a pak přijdeš do Brna ten víkend a dáš si za víkend, vole, 7 drinků v kafe v rozkladu, tak to si píš, že seš na těch 2 až 3 pivech jako ekvivalentně taky. To jako... pozor.
Ono jako fakt 2-3 piva týdně není moc. Minulý leto jsem si pouštěl tvoje videa při chillu na sluníčku. Tak doufám, že letos to bude stejný. Já si prostě sednu na lavičku někde na procházce nebo u nějakého kamoše na chalupě. Pustím si podcast Dobrovský šídlo a chilluju. To je tak strašně super věc na procházky nebo takhle jako na chill na chalupě. Jsem rád, že zase akorát umřu. Já teda jako docela baví sledovat politiku, takže to rozhodně není pro každýho. Ale to je můj želízko v ohni. Já to nerozporuju, jsme v tom společně, ok, tak aspoň tak, já už jsem myslel, že mě chceš odsoudit. A že jsi to sám nastavil tak, aby ti to vycházelo hezky. Klasika. Dvě nárdelníky nepadají vůbec, fakt že ne. A tak jo, je to. Hele, vlastně si za ty krystaly kupuju patro zdarma, takže bez ztráty kytíčky, takže asi dobrý. Ach, tyba už jako začínám být docela unavený, no. 3 hodinky jsou pak docela limit, co si budem. Díky táto. Jaký je v tom legendárku teď ta arena? Tak jsem tu mrtku celou dodělal a 3000 želez, strašnej skem. Hele, 3000 želez. Už jsme tady viděli dneska tak 3x. Hej, 3 vlastní za sebou, když mám bouchače, výborný. Jakože vím, že jsem do ní šel, ale jsem chtěl ještě nafarmit klíče. OK, to bylo docela v pohodě. Davy. Kolik tady mám hodin? Kámo, já jsem nafarmil třeba 2000 hodin z toho. To není vůbec špatný. Jako 2000 hodin je 200 hub dalších. Ne hovno, 400 hub. Plus minus. To je hodně v pohodě. Beru, můžu. Nemůžu. Obsazeno. Všude. Nechodím na srazy, ale tvůj zápal do hry mi baví. Tak to mám, to mě těší. A s těma srazama, možná bych to letos přehodnotil, hele. Minimálně z mýho pohledu je to vždycky fajn. Asi jako nemůžu říct, že se všichni, co by ten seraz kdy přišli, jako dobře bavili, to někomu to třeba někdy nesedne nebo tak. Jako ne, že by to bylo jako zjevný, ale spíš nerad nechci mluvit za všechny, protože ne všech jsem se jako vždycky zeptal po tom srazu. Ale myslím si, že celkově ten mood na těch srazech úplně skvělý. Já vždycky z toho mám mega dobrý pocit. Vždycky pro mě je super vidět, že to, co dělám, má nějaký smysl jako ještě jako vyšší než prostě moji zábavu. A pak se jako seznámit s těma lidma, s váma v reálu a pokecat o reálných věcech, to děláme i tady, ale prostě jako, že jo, z očí do očí, to je vždycky jaký osobnější, i pro hlavně pro mě teda. Tak, to je pecka. Takže, už je asi často začít plánovat, no, pomalu. Myslím, že v této době už jsme měli minulý rok naplánováno. A bohužel, s trouhými s tím asi letos nepomůže. Který teďka bojuje bez tak nějakých afrických kmenů, vole, za boha. Takže šíří velké moudro. Takže to budu muset zorganizovat sám, no. Tak poslední legendární item dnešního dne. To bude náhradelný nebo prsten 550, čekuju. Dobrý. A je to další unikátní item, takže ještě 6 máme, z toho jedna propláchlá zbraň, takže už jenom 5 itemů. To není špatný, tyjo. To není špatný. Kolik z toho máme goldů tady? Málo. Fakt to dává málo goldů letos.
Kámo, to je ježišmarja. Ah, škoda. Jakože ty feedovací dveře jsou fakt dobrý. Jako, to je fakt sranda, to mě baví. Jako fakt těch hodin, co jsem z toho měl, Gilmo, nevím, jestli jsi to viděl, ale mě na minulém streamu, v ultimátku ještě, myslím, že i na EU8 jsem začal a taky jsem tam měl tady ty feedovací dveře furt dokola a teď jsem si řekl, koluju si hodiny a bum, 300 hodin, koluju si hodiny, bum, 300 hodin. Myslím, že dvakrát nebo dokonce jsem třikrát po sobě, takže bylo hodně v pořádku. Sraz ve strážné věži. dal bych. Doufám, že strouhy stráží nějakou věž, no. Jo, skemuje to ve velkým, ale musím říct, že teďka už to je o trošičku lepší než na začátku, už se začíná srovnávat. Mě úplně mi to láká pokračovat dál, ale už jako už melu z posledního, ty 3 hodinky jsou fakt limit pro moje současné streamerské schopnosti. Ještě počiluju večer, než půjdu spát. OK. Tak jo. Tak asi za mě spoko, hele. Nejdůležitější věc máme, ty gemy jsou otřesný, jako vzhledem k tomu, že můžu podat teďka třeba 770, 780 velký lega. A mám tady nejlepší střední 712, tak to je fakt bída. Ten černý je úplně strašný. Ale nasimuluju šance, jaký tam jsou teďka, pokud by byli malí a vyplatilo by se protočit nějaký Lego gemy, tak to asi udělám, protože teďka už bych mohl mít šanci třeba 15%, tak třeba 1-2 do zbraně a ještě třeba semka místo toho černého bych si protočil, když ten event na velký gemy. A v neděli teda v sobotu natočím video, ještě uvidím který den, jak mi to vyjde časově a to bude až asi na pondělí nebo na úterý, uvidíme. A uvidíme se teda v neděli od 19.00, tam jako dřív začínat nebudu, na Drunkerinu Streamerinu, takže rozhodně dražte. Já ještě odpovím na poslední vaše příspěvky a zabalíme to. Houbiček máme ještě dost, tady na těch dvou postavách. Úkolů máme na ten Drunk Stream taky dost. Tam mě chybí 5 nálepek a tady mě chybí jako mrda, ne? Tam mě chybí obě dvě zbraně hlavně, to je problém. Jedna zbraň, druhá zbraň, raz, dva, tři. To znamená 5 dohromady, 6, 7 nálepek. 7 nálepek, včetně dvou zbraní tady. Oho, podívej na něj. Tady mám dva dokonce, mě padly dva za sebou, chápeš to? Ale nemám tu zbraň do nich. OK. Good. Mimochodem, Knight už není u nás v cechu, protože poslední dva týdny se skoro nepřihlašoval, takže pingoval jsem ho tak třikrát na Discordu a museli jsme mu dát s bohem na EU5. Je to smutný, ale je to tak. Doufám, že aspoň tu EU8 podrží tak dlouho, jak říkal. Vůbec teďka o Knightovi nemám žádný zprávy, vůbec nevím, co se s ním děje. Jestli je jenom busy, nebo jestli má nějaký problém. Jakože osobní. Tak to, že nepiješ, to bys nebyl jedinej. A z Ústí do Prahy to je, jako není zase tak hrozný. Kolik máš hodin na té EU8? Hodně, ale Gilmáku. Kolik mám, podívejte se na ty elixíry tady na EU5. Jsem investoval ještě před legendárkem, to je bomba. Do Silvestra 2.26 můžeme hrát bez problému. Krása střídá nádheru. Bylo to drahý, no. Nevyplatí, Marku, nevyplatí, jako free to play. Dal bych to radši do správce arény, ty huby. Já vím, UFO Bragu. A Marek už taky. V létě nepiješ, hej, tu? Tak to teda já, pivka na chalupkách, když svítí sluníčko. Hydratační takzvaný. Bez toho jako to nejde.
Nevím jak ostatní, ale třeba já jsem takovej ten tichý posluchač, to tu je sice docela často, ale většinou nic nepíšu, jen koukám, takže třeba nad srazem jsem přemýšlel, ale není důvod, když se v chatu moc nevyjadřuju. Hele Majku, to jak moc píšeš do chatu vůbec s tím nesouvisí, jako... Ty, jako... Lidi, se kterými jsem si vybudoval nejlepší vztah jakoby osobní z komunity, jsou lidi, kteří skoro vůbec do chatu nepíšou. Takže... A kteří chodí třeba jenom pozdravit, nebo možná ani to ne. Často ani nekoukají prostě na videa. Teď mluví typicky o Johnovi ze srazu... O jakým jiným Johnovi než ze srazu hráčů. O Johnovi prostě. Ale prostě to je... Je to fajn. K mormonům? Já myslel, že k moskomorům, Marku. To je podobný, ne? Grač Fidgetovi, to jsem já. Ořechový cít, to bych si strašně dal. To bych si hodně dal. Já tady mám nějakou mandlovku. Ne domácí teda bohužel, ale měla by být dobrá. Tak třeba se tím nějaký probujem v neděli. 1.1.2027 se maže. Přesně, Denisi, přesně. Už tam naplánovaný. A tak to je jako, i kdyby, tak si myslím, že to je docela fér, ne? Jako další 2,5 roku tady spolu budeme minimálně smrdět. To si myslím, že je fajn. nebudu klikat elíky kvůli idolům. Seru na idoly. Tady se na žádný rekordy nejede, takže tady si je dáme pěkně s full elíkama. Až padnou, tak padnou. No vlastně, Denis, si vidíš, tak to krásně vychází, to mi ani nedošlo. Tak to pěkně, ne, já, to vůbec, akorát prostě úplně logicky nedává smysl plánovat deal, jak už 2,5 roku dopředu, jako plánovat je prostě ve hře, je prostě mega moc, nedává smysl deal. Ale jako ušetříme tím do budoucna, bychom to udělali s Rafusem oba dva, protože ušetříme do budoucna hrozně moc goldů, jako teď nás jeden elík stál mega a na levelu 540 stojí třeba 6 mega. A to je třeba jako kolik, 200 elíků, potom levelu 500+, který už máme teďka našetřený, tohleto je zásoba třeba levelu 580, takže to je 5 mega krát 200, to je krát 2, to je 200 statů, kámo, 200 statů, good deal, líp ušetřený houby, než teda goldy, než vydělaný z ultimátka, to si budem, jakože bez srandy. Tady mám kolik z těch dvou ultimátek. No, to je úplná tragédie. A tady? Z necelých 4, to budou tak 2 miliardy, ne? Ty vole, Davide. OK, tak možná mám akorát zkreslenou představu kvůli tomu vysokému levelu na F16, ale možná tyto goly dává stejně, nevím. Každopádně líbí se mi tady strategie hraní normálních legendárek. A máme ještě spoustu práce a spoustu kontentu na Drunk Streamu. Vy mi tam bez tak ukecáte na jedno ultimátku nebo na dvě, takže to tam stejně jako skončíme. Ale teďka mám na rozebírání na oba dva dny a teda ještě jednou se rozloučíme a v neděli pokračujeme, už se těším. Už se těším na ten kost. Ale vůbec nejsem alkoholik. Vůbec ne. Ne, mandlovka, ořechovka, to je výborný. Taky nepiju, většinou vodu nepiju. Já teda vodu spiju, já rád rozpím, protože já trpím na hrozný bole hlavy. Na hrozný kocovinky. Červený stylový. A další, odstranil jsem tam nějaký růžovej, protože mi to přišlo divný. A další bude fialovej, pak už bude stříbrná a zlatá. A to už je za velký achievement, to už je za velkou podporu. A je pravda, že vás červených je tady teda jako už brutálně moc. Jsou tady buď to červení, anebo žádní. Ale ta fialová se bude výjímat, teďka minimálně 2 měsíce. Nekliknu ten level up boostere. Mafeldo, protože chci dát silnýho dia pod level 600. Jako první na světě. Rozhodně ne jako poslední, ale jako první. 4 piva na den, jako studentské období? Jak jsi to prosím tě ufinancoval?
On skryl videa? Ne. Aha. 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 Jo, je to ten jeho kanál. President of Player Games. Tak to nevím. No, tak až se ozve, tak se ho zeptám, co se děje. Ale jo, je to jeho kanál, no, takže asi jo. Je, yeah, Sibiřan extra nový video, no jo, na můj vypnutý mozek, to bude ideální. Tak jo, mějte se krásně, dobrou noc a zítra teda u Gilmáčka v 6 večer beze mě, já budu jenom na chatu, když tak, se bavit stejně jako vy, konečně, po dlouhé době zase, u nějakého SF contentu, budu já divák, ale v neděli, těším se. Ok, Majku, tak to chápu. V diskuzi, nejen o alkoholismu, pokračujeme v neděli. No, v neděli rozhodně nebudeme diskutovat o alkoholismu, to fakt ne, to bude jediná věc, kterou probírat, rozhodně nebudeme. Mějte se krásně, ještě jednou dobrou noc a zatím, čau.